Dobré odpoledne, tak já myslím, že můžeme začít s tím druhým blokem, na kterém vás vítám. Moje jméno je Kateřina Nedbálková, s Petrem Fučíkem budeme ten blok moderovat. Ti, kteří jste tady nebyli na tom dopoledním bloku, ten se věnoval třídám a nerovnostem a tenhle bude víc koncentrovaný na dělnictví. Všimla jsem si, už předtím byla trošku obava, aby tady ten, jestli tenhle blok bude hodně akademický a jak s tím naložit, tak bych chtěla říct, že nemusí nutně být a jako předpokládala bych, že možná nebude a nenechte se tím účastníci někteří stresovat, že to přisvojte tomu formátu, v kterým je vám pohodlně. Mluvit z vaší pozice, vaší expertizy o dělnictví, není potřeba se roubovat do akademického nebo naopak neakademického lidového, prostě mluvit tak, jak vám to připadá dobrý a nějakým způsobem účelný. V tom prvním bloku už jsme mluvili o tom, že třída je nějaká kategorie, která vzbuzuje taky trochu emoce, nevoli, vymezování se vůči a já mám takovou zkušenost, že i to dělnictví, jako někdy, že když je nějaký článek, který má v tom titulu dělnictví, tak někdo už a priori vůči tomu je naladěný, co tady máme za neomarxismus, co to asi bude. A uvidíme, kam nás ta diskuze zanese. My máme s Petrem připravený nějaký otázky zároveň, ale Petr dával v tom předchozím bloku velký důraz na to, aby se ptali lidi z publika, což se zdálo, že jako poptávka potom je, takže to nebojte, o to nebudete ochuzení, o tom jako dotaz položit. A prvně, jak bylo avizováno vám, možná ne vám jako publiku, budou mluvčí mít příležitost spíš krátce, jako maximálně 7 minutách, nebudeme to úplně stopovat, tak nebojte se ani tím časem, ale nechtěli bychom vám to někomu ustřelilo úplně na 3/4 hodiny. A mám se na tebe rád, je to hezky. Já představím mluvčí, což už jsme tady předtím měli v tom předchozím bloku, se ukázalo, že ty medailonky jsou možná někdy neúplně aktuální, tak doufám, že mě odpustíte, když tak opravíte, že neřeknu úplně něco jako blbýho. A představím ty mluvčí v pořadí tak, jak bychom asi chtěli, aby mluvili. A první by mluvila Kateřina Smejkalová, která je vystudovaná politoložka a publicistka. A vystudovala politologii v Německu a pracuje teď pro nadaci Friedrich Ebert Stiftung, a kde se zajímá o společenské dopady technologií, budoucnost práce a taky nějak rovnost mezi muži a ženami. Druhá bude mluvit, vítám tady Evu Novákovou, která vystudovala sociologii a sociální práci na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Politicky je spojená jako členka zastupitelstva města i kraje s Pirátskou stranou. V Jihlavě se zasazovala o implementaci, nevím, jestli správně to řeknu, toho projektu Housing First a zajímá se o posilování participace občanů. Třetí by mluvila Luba Kobová, kterou mám tady charakterizovanou, připravenou jako filozofka feministka z katedry genderových studií Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy v Praze. Zajímá se feministickou politickou filozofií a taky problematikou práce. A poslední ho tady vítám, Matěje Stropnického, který jsme se myslím ustálili na charakteristice politik novinář, spojený s politicky s dvěma stranami, možná výrazně nebo časově delším období se stranou zelených, ale taky se sociální demokracií v tom posledním působení. Vás tady vítám a rovnou pojďme na to. Kateřino, dám slovo jako první vám. Díky za slovo a taky díky za možnost tady dneska vystoupit. Já jsem docela ráda, že ten svůj příspěvek můžu pronést jako první, protože mám pocit, že možná bude, doufám, že bude tvořit takový přemostění mezi těma dvěma panelama. Já jsem se totiž nakonec, a děkuji pořadatelům za to, že se mnou rozsáhle jakoby řešili to vymezení toho mého příspěvku. Já jsem se nakonec rozhodla ještě pro něco úplně jiného, než to, co jsme si psali. Ale samozřejmě potom ráda jako v té debatě pohovořím i třeba jakoby o mém pohledu na český odbory, nebo jsem odpovědná třeba za projekt minimální důstojný mzdy, z kterého mám zase nějaké jako poznatky o tom, jak třeba ten projekt je vlastně jako recipovaný a k čemu jako slouží nebo neslouží a tak dále. Takže o tom ráda pohovořím pak v té debatě. Nakonec jsem se rozhodla mluvit ještě o jiném projektu, za který jsem byla odpovědná, a to je kvalitativní výzkum, jedna společnost Různé světy.
který jsme vydali loni ve spolupráci s Masarykovou demokratickou akademií a se systémem a snažili jsme se nějakým způsobem ohledat v detailu, opravdu jako kvalitativně, to znamená opravdu jako poslouchat, co ty lidi říkají, když mluví o svých politických postojích. Snažili jsme se teda tím ohledat konfliktní linie v české společnosti a vyšla nám jedna taková vlastně jako hlavní konfliktní linie, která tu českou společnost dělí na skupinu lidí, který jsme nazvali pozitivní, protože v zásadě jsou spokojení se stavem té české společnosti. Když se jich ptáte na nějaké hodnoty, které vyznávají, tak si cení těch polistopadových nabitých svobod. Nicméně přijde jako celkem symptomatické, že když je mají vyjmenovat, kterých tedy svobod si váží, tak mluví o cestování, podnikání a konzumu. Celkem nepřekvapivě odsuzují režim před rokem 89, a to teda jako naprosto kategoricky. Vychází to jako z nějakého vlastně porovnání s tou současností. Oni jsou s tou současností v podstatě bezvýhradně spokojení, minulost před rokem 89 bezvýhradně tedy odsuzují. Když jsou dotázáni na problémy české společnosti nebo na explicitně třeba i sociální problémy české společnosti, tak je nevidí, může to být tím, že je nezažívají, anebo tím, že je nepovažují za podstatné, protože prostě ten směr toho směřování jako takový považují za správný. Častokrát potom artikulují to, že vlastně tu jejich spokojenost kazí pouze jejich političtí oponenti, to znamená typicky třeba voliči KSČM nebo voliči prezidenta Zemana, což je v něčem absurdní, protože zároveň jsou to lidé, kteří kladou velký důraz na jako pluralitu té společnosti, svobodu slova a tak dále, ale potom tedy za největší problém vlastně požadují někoho, kdo artikuluje jiné pozice politické než oni sami. Říkají třeba i o politice, že největší problém s českou politikou je, že je rozhádaná nebo neslušná. Obecně se tam kladou takové spíš jako morální nároky na tu společnost, na tu politiku, než nějaké třeba jako věcné. Nemůžeme úplně tady tu část společnosti kvantifikovat nebo jednoznačně popsat ji nějak jako socioekonomicky, protože, jak jsem říkala, ten náš průzkum byl kvalitativní. Nicméně jako z toho, jak jsme ho skládali a i prostě toho, co jsme o ní jako zjistili a co víme o té společnosti z nějakých prostě jiných pozorování a výzkumů, tak je zřejmé, že to jsou spíše voliči tedy pravice, jsou to spíše vzdělanější a zajištěnější vrstvy, což doufám, že ten můj příspěvek trochu bude ukotvovat v té debatě o třídách a potažmo o dělnictví. Dostávám se totiž k té druhé skupině, která je tady tou konfliktní linií vymezená. To jsou lidé, které jsme nazvali negativní. Oni totiž v principu s tím směřováním české společnosti jsou nespokojení. Na nich je zajímavé, že vlastně velmi dobře artikulují všechny sociální problémy, o kterých my jako objektivně nebo analyticky víme, že Česká republika má od nízkých mest, nízkých důchodů, nedostupného bydlení nebo třeba i nedostatečné sociální mobility. A je zajímavé, že vlastně mnoho postojů, které jim jakoby ta postojová protistrana podsouvá, jakože třeba jsou jako skeptičtí vůči Evropské unii, tak oni jako zdůvodňují právě tady z těch sociálních pozic. To znamená, oni říkají z cestování, které umožňuje Evropská unie tím, že jakoby nejsou hranice, tak já nic nemám, protože na ně nemám peníze. Nebo kritizují nízké mzdy a špatné pracovní podmínky v západních firmách. Vztahují se spíše pozitivně k době před rokem 89, ale berou to, myslím, jak oni, tak vlastně i pak mi v té interpretaci to bylo zřejmé, že je to spíš pro ně způsob sociální kritiky současnosti. Rozhodně ne žádná jako a priorní adorace totality. Na politice oni kritizují ne nějakou jako estetickou stránku, jako jestli je rozhádaná, slušná nebo neslušná, ale oni kritizují, že spory uměle vyvolává a že ty spory vůbec neodpovídají tomu, co oni by vlastně potřebovali, aby ta politika řešila nějaké jejich zájmy a jejich problémy.
V této části společnosti se jistě najdou i věci, které bychom označili jednoznačně za nějaké jako konspirační teorie nebo vyloženě extremistické postoje, ale mně se přesto zdálo, že jich je překvapivě málo. Tedy pokud člověk třeba nějakou legitimní kritiku Evropské unie hned nevnímá jako extremismus, což se ale bohužel v té debatě jako jinak celkem běžně děje, protože ona vlastně jako skoro žádnou kritiku Evropské unie jako legitimní nepřipouští. Zajímavé je, že ten vztah těchto dvou skupin k sobě navzájem je, to je možná jako to nejzajímavější, je ten, že ti pozitivní mají pocit, že aby se ten příkop, který tedy obě části té společnosti vnímají, podařilo nějak přemostit, tak je potřeba ty druhé více a lépe informovat. A znamená, tam je ta představa, že v okamžiku, kdy lépe ty druhé poučíme o tom, jak vlastně ta Evropská unie je užitečný projekt, tak oni musí jako dojít k těm stejným závěrům ohledně tohohle projektu jako oni. Ti negativní naopak artikulují, my nepotřebujeme víc informací, my potřebujeme, abyste konečně poslouchali, co my se snažíme říct, abyste reflektovali ty problémy, které my se snažíme artikulovat. To znamená, tam jako zcela zřejmě prostě dochází k nějakému jako naprostému vlastně jako neporozumění, k nezreflektovaným úplně jiným východiskům, jiným životním zkušenostem. Tudíž, když se dostanu k těm závěrům už jako ke konci svého příspěvku, tak my jsme, já doufám, že jako dobře a trefně ten výzkum nazvali jedna společnost různé světy, protože to je to, co nám přijde, že z toho jako vyplývá. Jistě se můžeme bavit o tom, to konec konců i tématem toho dnešního sympozia, že jako nějaká diferenciace společnosti je asi jako v pořádku, nemůže mít každý úplně stejnou životní zkušenost a tak dále. Nicméně u nás ten problém je ten, že skutečně tam máme dvě světy, kde ten první, z kterého se rekrutují ty společenské elity, už se v politice, ale jako typicky a podle mě jako velmi důležitě i v médiích, nedokáží pochopit, že to jsou lidé, kteří mají naprosto odlišnou životní zkušenost a z ní plynoucí politické postoje a preference. Ta sociální témata, která artikulují negativní, tak vlastně nehrají skoro žádnou roli, nejsou nějak reprezentována, respektive v krajním případě je těmi postojovými protivníky jejich artikulace buď to dezinterpretována nebo delegitimizována. Jo, typicky, když negativní říkají, nemáme v současnosti jistou práci, před rokem 89 alespoň byla, tak protistrana častokrát řekne, styďte se za oplakávání minulého režimu. Jo, to znamená, jako je tam tady ta konfliktní linie, ale ten spor se vlastně po této konfliktní linii nevede. On se nesvádí se vlastně přímo, ale mimo běžně, zástupně a tím pádem i jako nutně neproduktivně. A to je asi za mě v tomhle okamžiku všechno. Děkuji moc za příspěvek a předám slovo Evě Novákové, kterou si uvědomuji, že jsem asi zapomněla v tom představení vypichnout něco, z čeho byste vlastně ale na půl nebyla ráda, že tam je jako odborářka, protože ona se zkušuje vlastně v odborech, ale to jsem zapomněla v tom představení říct a možná tomu zvýšení, tak v tom příspěvku máme. Uvidíme. A nejenom odborářka, ale Špíchalovo nejoblíbenější odborářka. A já doufám, že to je putovní titul, který už se dostal třeba do Alzheimer centra v Jihlavě. A protože jako, to bych z toho byla trochu vyděšená, kdyby zůstal u mě. A já jsem tak jako obecně dost vyděšená a já to tu přiznám, protože vlastně když mi přišel ten e-mail, že bych tady měla vystupovat, tak jsem hned volala paní Nedbálko a říkala jsem, že to bude omyl, protože jsem vlastně jako nepatřím. A ten jeden z těch důvodů, proč si myslím, že jsem nepatřím, je, že nevím, jak můžu mluvit o dělnictví nebo stáhnout se k dělnictví. A i ta moje odborová zkušenost je taková jako spíš neúspěšná. Ale možná jako budu mluvit vlastně i o tom. A ten třetí důvod, proč teď jsem vyděšená, je přesně to, že budu hledat jako svoje místo tady v té víceméně akademické debatě a uvidím, jak se mi to podaří. Nemůžu mluvit jako teoreticky, akademicky, můžu mluvit o svých zkušenostech z různých prací. Já mám vlastně teď pocit, že od té doby, co jsem se přestěhovala do Jihlavy, což je 7 let, tak ty práce jako sbírám. A mám tam jako celou plejádu různých jako pracovních míst i s různým vlastně zastoupením v odborech. Možná bych to teda vlastně vzala klidně i jako chronologicky a začala u
mé první práce v Jihlavě, která byla vedoucí terénní sociální služby. Já jsem vlastně vedla tým 10 lidí a tam jsem si poprvé všimla, že vlastně ač je to v celku velký zaměstnavatel v Jihlavě, tak není možný se tam jako odborově organizovat, nebo v tu chvíli to prostě nějakým způsobem jako možný nebylo, ať už tam nebyla vůle, ale vlastně jsme měli i nějaký schůzky tenkrát s nějakým jako odborovým svazem, ale nějak z toho prostě sešlo, nebylo tam jakoby to prostředí na to připravené. Přestože většina pracovníků měla smlouvy na dobu určitou, to znamená jeden rok, který se obnovovali opakovaně, jelikož nebo vzhledem k nějakým jako financování, když jsem jednou za měsíc rozdávala výplatní pásky, tak to byl pro mě jako nejdepresivnější den v měsíci, protože ty částky byly tak šílený, že většina vlastně těch mých kolegyň nebo kolegů měla ještě nějakou brigádu nebo druhou práci, aby se vůbec jako uživili v týhletý, jako z mýho pohledu, velmi jako náročný pozici, tak po tom, co pracovali v terénu s lidmi, kteří jsou ohrožený sociálním vyloučením, tak šli z lékárnu, třídit balíky, anebo pracovat ve vinárně. Takže vlastně jako jsem hodně ráda, že i nějaké jako odborové organizování v sociálních službách se teď jakoby trochu víc staví jako na vlastní nohy, ale tenkrát v té době to nebylo z nějakého důvodu možné. Já jsem z Charity přešla do Boše, což byl takový velký skok. V Boši jsem vydržela 2 roky, opět stejná zkušenost, vlastně jako i ti THP, jak se tomu říká, pracovníci v kancelářích měli smlouvy na rok, vlastně, které se buď obnovovaly nebo neobnovovaly, jako v mém případě potom. A i ta odborová organizovanost vlastně v té kanceláři nebyla, nebylo to něco, na co by tam člověk jako natrefil, jako na první dobrou vlastně. Já jsem asi po roce zjistila, že je tam jako kolega odborář, tak jsem se ho šla zeptat. A vlastně to byl nějaký jako můj začátek toho, jak jsem se připojila do odboru v Boši. Odbory v Boši v Jihlavě mají takovou zvláštnost, nebo já nevím, jestli je to zvláštnost, možná mě tu lidi ze zkušeností opraví, ale tam jsou ty základní organizace 3. Takže vlastně člověk ani neví, jako, kterou si má vybrat na začátku. Je tam kovo 1, kovo 2, jak je ve svým rozdíl, to jako těžko říct. Je to jako opravdu výběr mezi nevyrostnou a mažňákem asi. A pak je tam ještě nějaká odborová organizace, která jednou se píše Unions a jednou Unios. Takže vlastně těžko říct, jak se vůbec jako jmenuje. Ty nástěnky jsou často vlastně i nástěnky. Na stránkách se nedalo těch informací moc najít a ty nástěnky byly třeba fakt jakoby v těch výrobních halách. Já tomu jako rozumím, ale vytvářelo to podle mě i nějakou jako bariéru v tom, aby se ti zaměstnanci z těch kanceláří mohli do těch jako odborů připojovat. A vlastně to tam nebylo jako úplně běžné. To byla doba, kdy začínal covid. A já jsem vnímala jako velký vyděšení jako mezi spoustou lidí, jak v té kanceláři, tak vlastně na té výrobní hale. Měli pocit, že s nimi vedení nekomunikuje, že nejsou dostatečná opatření, že se nedozvídají dopředu, co se bude dít, že nejsou jako vyslyšení vlastně, i když mají dobré nápady na to, jaká opatření by se dala zavést, tak vlastně to vedení na to nareaguje. A já jsem vlastně v tu dobu se to snažila řešit právě prostřednictvím odborů. Nicméně jsem tam narazila na takovou jako z mýho pohledu vlastně zajímavou věc, ale kterou já teda identifikuju asi jako největší bariéru v nějakém zapojování. Nebyly tam vytvořeny nějaké struktury, kde by se dalo mluvit jako společně. Vždycky ten vlastně šéf odboru mluvil se mnou a pak mluvil s někým jiným a pak zase mluvil s někým jiným a všem vlastně mohl jakoby, jak to říct, reagovat tak, jak mu jako vyhovovalo, ale nebyla možnost, aby se nás sešlo 10 a tam jsme se vlastně jako bavili společně o tom, co bychom chtěli dělat, co si myslíme, že je potřeba zavést. Vlastně jsem zkoušela navrhnout teda dobře, když to nejde jako kvůli těm opatřením udělat teď tady jako na místě, tak zkusme online, ale prostě to jako vůbec nešlo. I taková jako jednoduchá věc prostě nebyla možná, nebyla tam ta vůle ty jako kanály hledat, protože ta situace zřejmě takhle vyhovovala.
Já jsem tam pak měla takový jako neslavný konec, protože už jsem nevěděla jako co, tak jsem mluvila s jednou novinářkou o tom, co se v tom Boši děje. To dokonce mi pak volal ten jako šéf těch odborů a zeptal se mě, jestli mě ještě nevyhodili. nevyhodili a nakonec neprodloužili tu smlouvu. Já jsem z Boše přešla k Pirátům, jako na placenou pozici u Pirátů. A vlastně tam mě přijde hodně zajímavý, nebo tenkrát to ještě bylo tak, že většina lidí dělala na IČO. Sice byly tam třeba nějaký týmy, které měly nějaký jako šéfy, ale vlastně to byla dost neukotvená pozice. Člověk moc nevěděl, jako pod koho spadá, kdo vlastně ho jako úkoluje, komu odpovídá, v jakém je postavení vůči těm jiným. A vlastně občas nebo párkrát tam zazněla jako taková myšlenka, co založit odbory, ale taky se to nikdy nezrealizovalo. A nad tím ale jako přemýšlím, že to je vlastně jako dost takový jako symptomatický, když politická strana, která chce něco měnit, tak vlastně není schopná ani nějakým způsobem jako podpořit tu odborovou organizovanost vlastně mezi těma jako vlastníma, nejsou to zaměstnanci samozřejmě, ale třeba dodavatele. Já si myslím, že by to vlastně bylo jako hrozně hezký, kdyby tam ten impuls jako od toho vedení byl a záleží jako na tom, jestli měli dobrý pracovní podmínky, tak se organizujte. Ale já si myslím, že tam byl jako i hodně třeba strach na jednu stranu. Já jsem odešla z toho důvodu, že mě už to po tom roce chvílema připadalo, že se mi tam dělo něco, co by se možná dalo nazvat nějakým jako mobbingem, nejsem si tím jako úplně jistá, ale určitě to nebylo jako nic příjemného. A vlastně v podobné situaci vím, že je jako víc lidí, kteří na těch podobných pozicích pracují a je tam takový jako etos podobný vlastně jako v těch sociálních službách, že? Tak snad to děláte jako pro lidi, snad to děláte jako z nějakého přesvědčení, snad vám to nevadí, když je zrovna kampaň, tak pracujete ne 40 hodin, ale 60, takový ten tlak jakoby na nějaký jako výkon a tlak na nějakou jako společný zájem, jo. No. A od Pirátů jsem přišla na ministerstvo. Pracuji v agentuře pro sociální začleňování. Už dlouho nebudu, takže. A jak se hodně často mluví, a já to nechci tady jako vůbec zkazovat, o pracovních podmínkách zaměstnanců, rohlíků a podobných dáme jídlo, tak nemůžu říct, že by to na ministerstvu bylo o moc lepší. A to je opět, nebo jako naráží na to, že já jsem třeba pracovala na dohodu a vlastně ze dne na den nám zavolali, že sice máme v dohodě 80 hodin, ale teď nějaká krize, tak si máme vykazovat jenom 65. Přestože to ve smlouvě bylo ošetřeno, takže takové změny se dají dělat jenom po písemné domluvě. Jedna kolegyně to odmítla udělat, tak ji vyhodili. Jsou tam odbory, ale teda neexistující. Já jsem jejich členka teď. Ministerstvo má svoje odbory, ale vlastně agentura má taky ještě svoje odbory, které jsou ale takový jako neoficiální. Ty se to snažili řešit, ale taky jako vlastně na to řešení jako nedosáhly. A mě tam tady vlastně jako připadá, že tady ty pozice, které někdy jsou jako nebo jsou vnímané, jako že ty pozice nebo jsou spojovaný spíš nějakou jako střední třídou, tak jsou vlastně jako v dnešní době hodně prekarizovaný, ale zároveň ani ty jejich odbory jako vlastně nemají jako takovou sílu, jako měly, nebo mají ty tradiční dělnické odbory, aby se za ně dokázaly jako postavit. Možná, že se tady předpokládá s tím, že ten zaměstnanec je snad jako právně gramotný a dokáže si vlastně pomoct sám, ale nebyla tam vlastně tady v tom konkrétním případě třeba ani vůle jako zkusit nějakou kolektivní akci, zkusit prostě si vymoct to, aby nám ty smlouvy neměnily takhle vlastně jako víceméně protiprávně a zkusit za to kolegyně postavit. Takže vlastně tohle je něco, co jakoby ještě neumíme, že ty odbory pro nás nejsou, jak to říct, něco jako přirozeného, co bychom vyhledávali jako z našeho, nevím, s nějakým cílem prostě zlepšovat nějaké naše kolektivní podmínky.
Já jsem chtěla trošku mluvit ještě o vztahu politiky a odborů a nějaké jako reprezentace, ale to právě chci říct, že se k tomu dostaneme později. To jsem přesně chtěla říct. Vás představit jako odborářku, protože vlastně ta odborová činnost naše byla neúspěšná, mě připadá hrozně důležitý a dobrý o tom mluvit, že ve spoustě věcí, které děláme a organizacích, ve kterých jsme, nefungují různé věci, makrovat je špatně a o tom se někdy nemluví a jak bych chtěla, nebo kdybychom chtěli slyšet tady úspěšný příběh odboru, tak jsme mohli pozvat do Zepa Středu, kdyby určitě jako ho zapůsobilo naprosto pozitivně, že všechno je v pořádku, odbory síly, bojují na všech frontách. Já jsem si představovala v zomluvení z jiné strany, z jiné perspektivy, právě třeba taky tady jste, tak za to moc děkuju a předávám slovo Uvě Popové. Díky za slovo. Já teraz trošku změním způsob té mluvy, budem čítať, ale doufám, že to zvládnu. Budem hovoriť, já jsem vlastně si tu tému manuální práce vlastně praložila do témy pracujícího těla. Myslím, že všetci vlastně jako pracující jako pracují, využívají teda svoje práci jako pracující tělo, ale snad jako ukážem, že možná právě při té manuální práci se to dostává vlastně jako do potřeby nejvíc. Počas velkonočného volna jsem se za svými blízkými vydala na krátkou cyklistickou jazdu v Podkrkonoši. Bola neděla, jasno. Vzdelávali jsme se pod Krkonoš, kopce jsme mali za našimi trptami, sklonenými nad riadivnami bicyklov. Po pár desiatkách kilometrov na chladnou vzduchu jsme se zastavili v jednej z mála hospod, které byly po cestě otvorené. Zosadli jsme z bicyklov, narovnali jsme ohnuté chrbáty a pri čekaní na jedno jsme pozorovali oslavujúcu rodinu, skupinu třicátníků, osamelých mužů popíjajících pivo. Do hospody vstúpila partia chlapíkov v montérkách. Prišli sem na výdatný obed. Bola veľkonočná nedeľa a po nej veľkonočný pondelok. Oba sviatky, dní pracovného pokoja. Cestou sme stretli zo pár ľudí na prechádzke, ale okolo domov aj na cestách zvyčajný ruch celkom chýba. Kde do pekla sa tu vzali títo muži? Kto ešte dnes pracuje? Moju pozornosť upútal jeden z nich. Nebol oveľa starší odo mňa, bol to 40-tník. Išiel pomaly, v predklone a jeho chrbát bol celkom ohnutý. V pracovnom oblečení a v nedelu tu bol muž, ktorého telo, mala som dojem, samo hovorilo o nespravodlivosti celé situácie. Príliš veľa práce, príliš málo oddychu na toto jedno telo. Pracujúce telo sa opotrebováva, ničí, umrtvuje, ako by neexistovalo. Namiesto neho sa v ekonomických a politických úvahách objavuje pracovná sila. Pracujúce telo je zraniteľné telo. Výsledky tohto zraňovania. Únava, bolesť hlavy, úzkosti, depresie, vyhorenie, polatanie brúšiek prstov chemikáliami používanými v elektrotechnickom priemysle, poškodzovanie zdravia v dôsledku používania skrášľujúcich prípravkov v práci kozmetičky alebo kaderničky, usadzovanie PCB, polychlorovaných bifenylov v telách pracujúcich v chemickom priemysle a v krajine, usadzovanie prašných častíc v plúcach párajúcich baníkov, smrť pracujúcich v dôsledku tzv. Nedodržiavania bezpečnosti pri práci, odtrhnuté končatiny blízko k odpadu, tela, ktoré zhoria a vyparia sa v dôsledku explózie plynu v chemických továrniach. Ako pochopiť toto ničenie tela v dôsledku práce? Vykladači Marxovho kapitálu Joseph Rakia a Massimiliano Toma tvrdia, že kapitalizmus vytvára nový typ tela. Pracujúce telo treba vsadiť do kapitalistického výrobného spôsobu a kapitalistických spoločenských vzťahov vôbec. Podľa Frakiu aj Tombu dlhé pasáže o tele v Marxovom kapitále nepredstavujú anekdotické príbehy o hrôzach zavádzania strojovej výroby, ktorých účelom je moralizovať a priviesť nás k nejakému odsúdeniu, mravnému odsúdeniu kapitalizmu. Ako uvádza Frakia, prvá skutočnosť Marxovho materialistického chápania dejín je podľa nemeckej ideológie, citujem, existencia živých ľudských individuí. A teraz citujem z Marxa, z nemeckej ideológie.
Predpoklady, z ktorých vychádzame, nie sú ľubovoľné, nie sú to dogmy. Sú to reálne predpoklady, od ktorých možno abstrahovať len vo fantázii. Sú to skutočné individuá, ich činnosť a materiálne podmienky ich života, ktoré tu už boli pred nimi, aj tie, ktoré svojou vlastnou činnosťou vytvorili. Tieto predpoklady možno teraz zistiť čisto empiricky. Prvým predpokladom každých dejín ľudstva je prirodzene existencia živých ľudských individuí. Predovšetkým teda treba zistiť, ako sú tieto individuá telesne uspôsobené a aký je ich vzťah k ostatnej prírode, ktorý je tým daný. Nemôžeme sa tu prirodzene zaoberať ani telesnými vlastnosťami človeka, ani prírodnými podmienkami, do ktorých boli ľudia postavení. Každý dejepis musí vychádzať z týchto prirodzených základov a z toho, ako ich ľudia v priebehu dejín menili svojou činnosťou. Koniec citátu. Ide vlastne práve o túto premenu podmienok života ľudskou činnosťou, na ktorou sa sústredí Marx. Podobne ako sa premieňa príroda, premieňa sa v kapitalistickom výrobnom spôsobe aj ľudská prirodzenosť. Kým ale vlastne bežné čítanie Marxovho kapitálu je to, a tak začína vlastne kapitál, sústre a vysvetľuje kapitalizmus ako sústavu vlastne hromadenia tovarov a ich obehu, tak Massimiliano Tomba, marxistický teoretik, sa snaží vyložiť vlastne kapitalizmus práve prostredníctvom obratu k ľudskému telu. Obratom k ľudskému telu sa myslím vlastne vraciame k výrobe a k nespravodlivosti, ktorá vyviera z podriadovania činnosti ľudského tela v tvorbe zisku. Nespravodlivosť, ktorú zažíva pracujúce telo, nespočíva v tom, že kapitál si privlastňuje hodnotu, ktorú vytvorila pracujúca. Ako hovoria aktivistky hnutia mzdy za prácu v domácnosti, byť súčasťou námezného vzťahu znamená byť schopná sa jednať o podmienkach svojej práce. Bez vstupu do tohto fiktívne rovného právneho vzťahu dvoch strán nie je možné byť účastná na určovaní miery svojho vykorisťovania. Ak však ale v námeznej práci ide o nespravodlivosť, tak táto vlastne nespravodlivosť je až nespravodlivosťou druhotná. Zásadná nespravodlivosť spočíva v existencii skutočnosti vykorisťovania vôbec. Zásadná nespravodlivosť spočíva v donútení tiel do práce pre kapitál, v podriadení živej práce práci mŕtvej, v podriadení času, energii, možnosti tela, výroba v kapitalistickom súkolu. Preskočím toho veľa a prídem k záveru. Talianska filozofka Adriana Cavallero vo svojej práci skúma inklinácie, naklonenia. Skúma podoby, aké nadobúda ľudské telo, a vidí v nich zárodky etických postojov. Oproti bystretej, stojacej, vstýčenej figúre muža, ktorá má zosobňovať autonómnosť, nezávislosť, sebestačnosť a pripravenosť čeliť svetu, Cavallero ukazuje ženské figúry, ktoré sú ohnuté. Ako matky sa skláňajú dieťaťu a toto naklonenie je pre Cavallero symbolom zraniteľnosti, vôle túto zraniteľnosť minimalizovať a symbolom vzájomnej závislosti ľudí. Postava toho pracujúceho muža, ktorého som videla na veľkonočnú nedeľu, sa tiež nakláňa. Mužovo telo pokrývila práca. Vo hnutí jeho chrbáta nerozoznávam jeho vlastnú vôľu nakloniť sa k niekomu. Čítam v ňom vôľu iných, vôľu mŕtvej práce, vôľu kapitálu. Ako nakloniť moje telo a tela ďalších pracujúcich, aby podopreli túto ľudskú postavu? Jsem ráda, že ty příspěvky jsou hodně obsahem. A jenom chci poděkovat za to, že si tak sami vydáte s tím časem, to sice jenom není obvyklý. A i když ten časový formát je dost velký, si říct, že tím nemusíme úplně stresovat. To jsem chtěla možná zapomněla říct na začátku, že ten čas je do 15 hodin, tak si myslím, že se v tom předchozím bloku jsme začali později ukázalo, že je času dost, že si myslím, že nebude potřeba to nějak, že to je nevlastný, když je to další, takže si myslím, že se do toho vejdeme, máme tomu pomáhat i tím, že se takhle hry na těch příspěvcích. Děkuju za to a posledním řečníkem je Matěj Sroklovský. Nevím, jak jsme na tom s tím. Já nevím, že jsem. Prosím.
vás, jestli vám na začátek a nakonec takový slide, ve kterým se tam bude něco vidět. Já jsem v pěti bodech chtěl vlastně trochu se zabývat tou politickou rovinou. A ten první slide jsem tady chtěl dát proto, že jsem chtěl, abych podepřel mou tezi o tom, že dělníci existují. Ta tabulka, která je jedinou tabulkou, ke které jsem narazil za celé své čtení čehokoliv, je jediná tabulka, ve které je Česko v čemkoliv na prvním místě. Není to pomoc Ukrajině, není to nic tohoto. Je to jediná položka, ve které je Česko první, a je to počet průmyslových dělníků. Je to necelá třetina lidí, kteří pracují v té republice. To znamená, dělník podle mě existuje. To je jakoby nějaká první teze, kterou jsem chtěl. Z toho se odvíjí to, co ale je strašně zarážející okolo. Je obrovská nepřítomnost dělníků nebo manuálně pracujících lidí ve veřejném prostoru, médií. Vždycky je zobrazovaná vlastně, jako každý úspěch firmy je zobrazovaný jako úspěch toho podnikatele. Nikdy to není vlastně úspěch těch zaměstnanců. Když se mluví o zaměstnancích, mluví se o problému. O problému s emocema, s přesčasama, s požadavkama, s přestávkama, eventuálně byť málo kdy. To znamená, ta nepřítomnost je vlastně v tomhle ohledu obrovská. Já když jsem si tohleto začal dávat dohromady, nemyslím teď sem pro ten příspěvek, ale před několika lety, tak jsem si říkal, že to je přece obrovský politický prostor, ve kterým je potřeba zkusit něco začít dělat. V chvíli, kdy se mi naskytla příležitost na ministerstvu práce v loňském roce získat místo, tak jsem tam vlastně nastupoval především s tou ideou, že se podíváme podrobněji ve velkým měřítku na dodržování zákoníku práce. To je soubor poměrně rozsáhlého zákonodárství, který se mi zdá, jako kdyby plavalo někde ve vzduchoprázdnu, na rozdíl od třeba takového exekučního práva. A přišli jsme s iniciativou, která zapojila do těch kontrol, respektive prostřednictvím státního úřadu inspekce práce, který je tím orgánem, který má tohleto provádět. On fakticky ty kontroly provádí, ale provádí je způsobem, jestli všechny helmy jsou na svém místě. A když najednou potom jsme teda iniciovali v podstatě širší rozsah těch kontrol, zaměřený trošku jiným způsobem, než na dodržování, řekněme, já to teď nechci nějak schazovat, jo, ale na velkého detailu bezpečnosti práce, což je to, na co se nejčastěji zaměřují většinou ty kontroly, a to je taky předmětem výsměchu médií, případně i výsměchu těch majitelů, těch firem, zase nám tady kontrolovali protiskluzovou podlahu, jo? Je třeba prostě ten typ reakce, o který se pak píše. Tak my jsme chtěli vlastně, aby se začalo posledně víc kontrolovat to, od kdy do kdy a co za to, zjednodušeně řečeno. To znamená, kdy pracovní doba končí, jak se to měří, kdy začíná samozřejmě, jak se to měří, jakým způsobem jsou ošetřeny smluvní závazky, s kým se uzavírají, protože ten, kdo tu pracovní sílu zprostředkovává, což jsou v nějakým poměru, teď číslo nemám, agentury pochopitelně, tak ty potom taky jsou zodpovědný za to plnění těch smluv a vymáhání případně těch práv toho zaměstnance. Takže teď ty agenturní zaměstnanci jsou samozřejmě stavěný svým způsobem proti těch kmenovým zaměstnancům. V celý řadě věcí odbory v drtivé většině případů zastupují především ty kmenový zaměstnance a tak dále, a tak dále. Podařilo se nám v té věci dokonce dosáhnout jedné legislativní změny v létě, a sice podporným přílepkem, protože jiným způsobem se v této zemi zákonní práce novelizovat nedá. A sice přenesla se ta koncová odpovědnost za ty najímané pracovníky z těch agentur na ty koncový zaměstnavatele, což je úplně klíčová věc. Prošlo to v létě, vstoupilo to v účinnost od 1. ledna. Nikdo si toho nevšiml. Doufejme, že si toho všimli na státním úřadu inspekce práce a že to tím pádem budou skutečně vymáhat, protože to znamená poměrně zásadní rozdíl, zejména proto, že ve chvíli, kdy se někdo bude ozývat
a někdo to začne kontrolovat, tak bude poškozovaná přímo ta hlavní značka toho hlavního zaměstnavatele. To znamená, pokud se začnou lidi ozývat tady třeba v Boši zrovna, nebo někde, kde odbory nejsou, lépe, tak oni už nebudou moc říct. No ale to je tady agenturní zaměstnanec, za toho mě nese odpovědnost, to jsou prostě věci, které jsou mezi tím kontraktářem a tím smluvním vlastně agenturním pracovníkem, ale bude to přímo ležet zásadně na bedrech té firmy. A proč oni si najímají ty agenturní zaměstnance? No a jednak, aby se zajistil ten přirozený odliv a příliv těch zaměstnanců podle toho, jak jsou zrovna potřeba v reakci na poptávku na trhu. A je jednak pochopitelně i z tohohle důvodu, protože všechny ty problémy ta firma s tou značkou, a značka je to nejcennější na těch firmách, tak ta firma prostě tohle z toho může velmi snadno hodit na ty agentury. Čili dělení existuje. Druhá věc, nepřítomnost v médiích. Tady jsem chtěl zmínit tuhle tu. Mimochodem, to pak se k tomu už tak můžeme dostat, protože z toho mám samozřejmě spoustu různých, myslím si, zajímavých čísel i poznatků, a to jak po Státním úřadu inspekce práce, tak po průběhu těch kontrol, tak po jejich výsledcích, ale nebudu teď do toho zabíhat. Třetí věc je nepřítomnost v politice. Zastoupení těch 30% lidí, teď myslím, prostřednictvím jich samých, to znamená lidí s dělnickou profesí, klesá, a klesá tak, že už po roce 2000 k jejím číslům jsem se dostal vlastně takový jakoby souhrnný práce, a taky jako jsou to čísla Eurostatu, tak je kolik? Pod 4% jsou to v národních parlamentech Evropské unie, pod 4% je tam lidí s dělnickýma profesema, a v Evropském parlamentu nejsou vůbec žádní. Ono teda v Evropském parlamentu jsou i jenom 2% lidí ze zaměstnaneckého prostředí. Teď myslím zaměstnanci v nejširším slova smyslu, včetně služeb. To znamená, to zastoupení je nulový. Do čeho se to promítá? No, mimo jiné do toho, že ta globalizace je nevyvážená. Teď myslím globalizace, euroglobalizace, řekněme. Čili v rámci Evropské unie jsou sice všechny zákony na ochranu svobodného pohybu zboží a pohybu lidí, a to znamená všeho to, co kapitál potřebuje, ale není tady žádný společný pracovní právo, není tady žádná společná minimální mzda, nejsou tady prostě žádný, ale žádný společný legislativní politiky, které by se týkaly oblasti práce. A to souvisí, a teď co bylo dřív samozřejmě, ta nepřítomnost v těch médiích, nebo ta nepřítomnost v té politice, nebo ta neexistence toho propojení celkového, jo, sice se samozřejmě odbory se sebou navzájem komunikují i v rámci EU, ale není to vlastně v podobě takový, aby ty odbory byly partnerem té evropské úrovně, té politiky, a mohly vlastně reálně, aby existovala reálná tripartita na úrovni EU například. Takže závěr, aby jsme se pak dostali do diskuze. Já si myslím, že politický prostor pro dokonce čistě dělnickou politiku konkrétně v naší zemi existuje. A když tam promítneme, prosím, ten druhý slide, tak si, já nevím, jestli to je vidět, sakra. Tak ten třetí sloupeček je zajímavý. Je to, ty barvy jsou odlišení, je to srovnání, tohle je zmínka Petrušek, sociální stát. 96, 2016, vidíte to policání, není se příliš velký. Podstatná pro mě, jsem to ukázal, byla tady tahle prostřední, ten prostřední grafík. A sice to je podle, je to podpora progresivního zdanění, který vnímám jako nejdůležitější potenciální prostě levicovou transformační, a ty levicový transformační požadavek, ostatně už komunistického manifestu. Vidíte, že podpora toho progresivního zdanění klesá prostě pěkně úměrně výši dokončeného vzdělání. Slyšíte dobře? Ta hlavní mantra toho, čím víc vzdělání, musíme se obracet na vzdělaný voliče, musíme prostě se a tak dále. Podpora toho zásadního, co by levicová politika potenciálně mohla dosáhnout a co by skutečně transformovalo, co by podle mě do značné míry transformovalo společnost, záleží samozřejmě na míráš pásem a všech těchto věcí, tak přímo úměrně klesá tomu, jaký to vzdělání člověk má, ale to vzdělání, které lidi očekávají, ani ne tak jako moudrost, jako spíš lepší příjem. Takže
a tam pak najednou to progresivní zdanění do toho může nějakým způsobem zasahovat negativně v neprospěch toho jednotlivce. Čili pointa toho spočívá v tom, dělnická strana tady, ne teď ta, co existuje, ale strana, která by zastupovala výhradně a mohla by se zaměřovat výhradně na lidi pracující v průmyslu fakticky, tak by konkrétně v této republice, říkám, že kdyby nevolilo 30, jako těch, kdyby nevolilo 100% těch lidí, ale volilo jí jenom polovina, nebo jenom 15%, tak je to furt byla parlamentní strana. Ale muselo by toto být to meritum, toto by muselo být to hlavní sdělení té politické strany, ona by musela převzít velkou část optiky všech těch věcí, které samozřejmě se s touhletou profesí taky vážou. Skončím dost podobně, jak Kateřina Žižek už před 10 lety říkal. Ve společnosti, ve které není možný třídní konflikt, jsou všechny konflikty kulturní. A to znamená, že pokud se transformovali do této podoby, tak je prostě z logiky věci, že by taková politická strana nebo takový politický úsilí hnutí muselo do značné míry akceptovat tu optiku, kterou si do těch kulturních bojů případně přenáší ta poměrně obrovská vlastně skupina obyvatel u nás. Děkuju za poslední příspěvek. Já bych zkusila, než dám prostor vám z publika dávat dotazy, prvně obrátit pozornost ještě vám, jestli vás v průběhu toho, jak jste poslouchali svoje spolu řečníky, napadala nějaká otázka k sobě navzájem někoho a chtěli byste jí tak položit. Luba? Já vlastně mám takový doplňující dotazku na Evu Navákovou. Vlastně jste hovorili, že ty odbory vznikly jsou v agentúre nějaké jako neoficiálne odbory a já vlastně jsem úplně nerozumela tomu, čo jsou neoficiálne odbory, hej, že je to... Asi máme tady, ne? Jo, ty odbory nějak jako existují, existuje nějaká přihláška, mají nějaký výbor, ale neplatí se třeba členský příspěvky a možná, že se používá nový slovo, jako neexistují, ale i ta jejich pozice je taková nějaká, jako všelijaká, že nejnutně je berou jako vážně, protože zároveň jsou právě ty jako ministerské odbory, které jsou jako oficiální. A možná ještě doplňující otázku, vlastně mě přišlo velmi zajímavé, když jsme mluvili o tom, že zvlášť tady existovaly jako tři odborové organizace, vlastně jako myslím si, že z toho, co si pamatám ještě z nějakých jako debat s odborářmi a odborami, tak vlastně ta pluralita odborová vlastně jako byla považována někdy za naozaj jako problém, hej? Že vlastně jako je některé pracoviska sú organizované rôznymi odborovými zväzmi. Ale pokiaľ som správne pochopila, tak to vlastne ako boli ako dve základné organizácie toho istého odborového zväzu. Pričo ma teda zaujalo vlastne ako ten tretí príklad, ako tie unions alebo unios, že ja som si to napísala poznať, že či to vlastne, zdá sa, že to je proste nejaká zvláštna značka, že či to nebol pokus vlastne zo strany toho zamestnávateľa o nejaké žluťanské odbory, hej? Že vlastne mať tam teda nejakú ako keby nastrčenú odborovú organizáciu. Do toho jsem nepronikla, ale vzhledem tady k těm dvěma základním organizacím KOVO, tak byly marginální, tyhle ty třetí. A ty dvě organizace KOVO vznikly, protože tam byly spory mezi nima a vlastně i ty spory mezi nima jako dost paralyzovaly vůbec jako tu samotnou činnost jako těch odborů, takže to bylo vlastně takový jako bizarní chvíle, že se tak jako utočili na sebe. Zákon paradoxně stanoví, pardon. Zákon paradoxně stanoví, že vlastně nikdo nemůže omezit počet odborových organizací na pracovišti v téže firmě, jo. Takže, což bylo jako tehdy, asi když se to zavádělo, předpokládám motivovaný tím, no tak dost bylo jednotný podporu, že jo, teď budeme pluralitní odbory, máme pluralitní odbory, tam kde vůbec jsou, který ale ten zaměstnavatel logicky rozehrává jenom proti druhýmu, ne třeba v případě koho boží, to nevím, ale někde určitě, jo, jsem se s tím jistá. Já jsem se chtěla doptat Matěje na jeho zkušenost s tím rozhovorem v médiích z té doby, kdy jste podnikali tady tu ofenzivu jako na tom ministerstvu, protože
Mně vlastně jako dlouhodobě obecně přijde, že ty české média jsou vlastně strašně soustředěný jako na politics, jo? Že je zajímá jako kdo, s kým, jak se to vyjednávalo, ale jako z mýho pohledu se vlastně jako velmi málo věnuju těm jako věcným stránkám té věci. Kor, když jde o takovýhle téma, kde bylo jakoby z mýho pohledu, z toho, co jsem viděla z těch mediálních výstupů, většině těch jako moderátorů, redaktorů strašně proti srsti tady to téma jako nějak otevírat, což mi zároveň zase přišlo symptomatický, protože o tom jako cinknutí toho mediálního spektra se asi jako nemusíme to tady zavádět jako nějaký jako objevný téma, jo, asi nám to všem jako vědomí, koneckonců jsou na to i ty výzkumy, ale přesto by mě zajímalo, jestli bys to nemohl nějak jako rozvíst, jak bys to vlastně zažíval, protože ty si jako i artikuloval tu ambici, jako tak pojďte se o tom bavit, jo, já jsem vlastně vnímala, že v každém jako tom rozhovoru, kde to bylo možné, tak si říkal, dobře, tak pojďme se teď už přestat bavit o tom, jestli to jako by bylo podprávné nebo nebylo, jestli jsme se tam teda fotili nebo nefotili, ale pojďme se bavit o těch jako podmínkách a málo kdy vlastně na to jako někdo přistoupil a dal tomu nějaký větší prostor, tak jestli bys to ještě mohl jako dokreslit. Jo, no, jsme to začínali dělat, já jsem pak velkou část léta už čelil tomu, jak to, že prostě jsme se vyfotili před továrnou, tak dokonce v továrně, úplně nesmíchaný. My jsme udělali tiskovou konferenci, standardní, co dělá ministerstvo, na který jsme oznámili celou tu akci a přišel tam jeden novinář. Přestože to byla prostě, jako, tam byla nastoupená půlka ministerstva, ty kontroloři a pak některé ty akce byly skutečně velké, kde tam bylo třeba 50 policistů a tak dále. Ale žádný novinář o tom nenapsal. Tak jsme prostě si řekli, že vymyslíme jiný způsob, jak to nutit média, aby o tom psali. A proto jsme si řekli, že se toho musíme účastnit taky. A u toho jsem pak teda pořídil nějaký fotky s cílem prostě připoutat pozornost médií té věci tímhle způsobem, když to nešlo jiným. Protože představa, že se to celý udělá a na konci toho se objeví v novinách prostě čísla o tom, že určitě si ty čísla ani nepamatujete, pokud kdo z vás tak vůbec na to narazil během toho léta, což asi ale část ano, tak výsledky těch kontrol byly vlastně dost drcující. Jo. Přes 75% porušení ve všech kategoriích bezpečnosti práce, samozřejmě v těch smluvních i vlastně za loňský rok se udělilo asi 335 milionů celkem suma pokut. A to jsou čísla, které nikoho nevzbudí ani žádnou emoci, ani kladnou, ani zákornou. Je to hodně nebo je to málo, kdo ví vlastně, za co přesně to bylo, dostali to ty správný otazníky a tak dále. Čili touhletou cestou se podařilo vyboxovat tomu tématu a teď je otazník samozřejmě nad tím, jestli skutečně především tomu tématu, protože mluvila Kateřina, anebo jestli to pak byla nějaká jako pozornost spíš jenom pro nás. Já jsem se v každém tom rozhovoru snažil jim říkat, helejte, dobrý, jsem vám odpověděl na otázky týkající se toho, proč jsme se tam vyfotili, jestli jsme tam směli a prostě kolik jsme u toho zapíchli kuřátek a teď by bylo dobré, kdybyste se, nebavte se se mnou klidně, nebavte se o tom se mnou, běžte do té továrny, se tam teda zeptat těch lidí na to, udělejte rozhovor s nima. Já se snažím jim vytvořit prostor, aspoň na nějakou krátkou dobu, když mám tu příležitost, to neudělat nikdo samozřejmě. Nejhorší byl teda Český rozhlas asi z těch médií, kromě toho, že Hospodářské noviny to samozřejmě brali jako třídní boj okamžitě. Okamžitě to téma celý, ten průběh taky, a ty vlastně okamžitě vytáhli právní rovinu. No. A zabývali se jenom tím, oslovovali advokáty, kteří na přeskáčku jeden z předvího se překřikovali, aby mohli říct, že to je samozřejmě nelegální a tak dále. Ostatně nějaké šetření toho před soudem probíhá, ani nás to nezvou, tak se asi soudí s ministerstvem. Uvidíme, jak to dopadne. Pichká se to teď konc Ústecký okresní a krajský soud. Ale myslím si, že se přesto, že jsem v každém tom rozhovoru musel se odpíchnout od té fotografie, tak, ale to už vyžaduje prostě určitou mediální prostě, řekněme, obratnost nebo tvrdost taky ve vztahu k těm novinářům. Tak nebyl jsem tím úplně překvapený, že to mělo tenhle průběh, takže jsme prostě do všech těch rozhovorů se pak podařilo nazvat zároveň to, co jsme jako říct tomu chtěli. To je, že tady je takový množství lidí, který
se týká takovýhle množství problémů a o kterých se vlastně nemluví, nepíše, kdyby tady ty lidi nebyli. To je to, co paní Nebalová popisuje v svým knížce taky. Mě napadlo, když jste mluvili spousta různých věcí, udělala jsem si spousta drobných poznámek, ale ráda bych udržela kontakt taky s publikem a proto přehodila teď, dala prostor vám, aby jsme viděli, o čem přemýšlíte vy, jestli vás, co vás napadá. Jsem s otázkami, který musí být nějak zaštítěný mikrofonem, což nevím, jestli mám být tenhle, nebo nějaký zpínek. Ale napřed uvidíme, jestli vůbec poptávka po dotazech je. Máte komentář? Otázku, tou podoplnění. Vypadá to, že zatím ne, ale já se budu k tomu vracet. Já nechci teď nutit vás, aby se někdo musel zeptat. Já nevím vždycky, jak to má, jak dlouho má být, ticho nebo ne, ale věřte, že to teď nebo... 30 sekund. Tak rozmýšlejte. Mě napadlo, jako trošku se mě zdál zajímavý aspekt, ta reprezentace dělníků nebo nižších sociálních vrstev populární kultuře, když byste ji, myslím, zmiňoval, nebo vůbec v kultuře, ale v populární kultuře mě napadalo, když jsem dělala rozhovor s ředitelem učňovského střediska v Brně, tak on říkal, že tohle podle něho přispívá k té jakoby nešťastné situaci učňovských středisek, na který nikdo moc nechce jít, je to, že tak nostalgicky a rád vzpomínal, říkal, dřív byly ty krásné seriály a filmy, jako Disco příběh, Čtvrtý patro, a bylo vidět, že to rád ty reprízy sleduje, jestli jsou i dnes. A takovýho dneska nic není, on řekl, a ty mladí se sledují takové seriály, kde jsou zobrazovaní spíš lidi jako bohatší s nějakou kulturou spotřeby a tohle jim imponuje, k tomuhle inklinují. A to je na vině toho negativního obrazu dělnické třídy. Někteří autoři to popisují taky tím, že můžeme vidět různý odstouzení dělnické třídy v těch reality show typu Výměna manželek, kde můžeme se pohoršovat nad tím, jak ty lidi neumí mluvit, jak na sebe řvou, na děcka, neumí hospodářit, utrácí nebo cigarety. Napadá mě otázka k tomu, tady k téhle kulturní reprezentaci ještě, jestli máte k tomu komentář. Luba. Já jenom chci říct, že ta změna Evropská, já jsem to několika těch rozhovorů tak zmiňoval, vedle nepřítomnosti je samozřejmě tahle ta jako potenciálně negativní přítomnost, ale ta nepřítomnost mi přijde vlastně fatálnější, jo. Vlastně nulový zájem médií o tom, co se, odložím teda od kultury zpátky spíš do tohoto prostředí, nulový zájem o tom, co se na těch pracovištích vlastně děje, připisování nějakého podílu zásluh na tom, úspěchu, nebo na úspěchu vždycky je ten zaměstnanec spojený prostě hlavně s tím úspěchem. No. No, já jsem si vlastně jako teda zpravila takovou myšlenkovou konstrukci v hlavě, že vlastně před tím 89. ta reprezentace možno, a teraz skutečně špekuluje, že vlastně možno ta reprezentácia ako tej triedy pracujúcich, asi tak by som preložila v slovenčine vlastne ten termín český dielnická třída, vlastne v niečom mohla byť reprezentáciou vlastne tej spoločnosti obecne. Hej? Tak sa vlastne vôbec mohla vnímať, že vlastne zastupuje nejaký ako ten predstavovaný, zamýšľaný hlavný stav v tej spoločnosti ako takej. Kdežto vlastne, keď sa vlastne zamýšľam nad tým, ako vyzerá tá filmová produkcia, teraz uvažujem nad tú filmovou produkciou v súčasnosti, tak vlastne ako čo vidíme, a vlastne ty si to pomenovala, vlastne vidíme skôr, ja by som to nazvala, že ašpiračné komédie a drámy, že vlastne príde mi ako keby dôležité nejak žánrovo rozriešiť, čo v tej kultúrnej produkcii vidíme. Zdá sa mi, že vlastne to, čo nám ponúkajú nejaké drámy alebo komédie, sú skutočne ašpiračné príbehy. Ako sa stať vlastne tou vyššou strednou vrstvou. Dišlo vlastne ako ten život tých bežnejších vrstiev, nízkopríjmových domácností,
vlastně vidíme skôr, že se stává vlastně jako predmetom nějaké té artové, prostě filmovo-festivalové drámy. A vlastně toto je asi, pre mňa je vlastně jako otázka, jako ako teda docieliť naozaj to, ako, čo si povedal, vlastně máš ten discovery web, ako vlastně nájsť žáner, ktorý by bol práve niečím, na čo možno neprichádzajú ako davy ako na nejakú vivegovskú komédiu, ale v zásade niečo, čo bude ten ako stredný prúd, na ktorý proste intelektuálky a intelektuáli ním ohrnú tým ako ohrnú nad tým osom, ale v zásade to bude vlastne tematizovať nejaký ako relevantný životný príbeh z vlastne triedy pracujúcich. A my z môjho pohľadu vlastne ako je tá otázka, a možno, že to fakt ako poukazuje na nejakú neschopnosť vlastne uchopiť to dielnictví, tú manuálnu prácu, uchopiť tú triedu pracujúcich, pretože vlastne nemáme celkom ako keby ten dramatický obruk. Nemáme proste premyslené, čo sa s tou triedou v zásade ako stáva. Hej? Čo sa s ňou vôbec môže stať? Ako, môžeme si z nej urobiť srandu? Ako artová produkcia proste z nej robí príbeh tragický. Možno, ak by sme tu mali nejaké úspešné ako dielnické hnutí, tak by sme mohli nájsť, alebo mali tradíciu vlastne ako nejakého dielnického hnutí, tak by sme tu našli vlastne filmy typu, teraz si neviem spomenúť na názov, jeden francúzsky film, ktorý je v zásade iba takým tým, takou ponorenou kamerou do vlastne sporu na pracovisku. Je to veľmi ako divácky tribetivé, ale je to súčasť nejakého mainstreamu. Vo francúzskej produkcii vlastne sú rôzne tie komédie o tom, ako úkladne zabiť šéfa, hej? Prečo vlastne ako táto filmová produkcia vlastne niekde vyhrie s niečím takým? Eva, hlavne, prosím. Ja ešte myslím, že tak ty kultúry mám taky dva takový spíš jako punktuální postřehy. Jeden postřeh je ten, a my jsme se o tom shodou okolností bavili teď už o přestávce, že jako když se podíváme vlastně na tu literaturu, tak o jako stavu české literatury tady velmi dobře v tom předchozím bloku mluvila Eva Klíčová. Mně ale vlastně přijde i pozoruhodný, že jako v okamžiku, kdy už se sem teda přinese nějaká zahraniční tvorba, která má tady tyhle aspirace, jako třeba typicky prostě Edouard Louis z té Francie, tak ta recepce tady dle mýho jako vůbec neodpovídá tomu záměru a tomu, jak se to recipuje jakoby třeba na tom západě, jo, v té Francii, prostě v tom Německu a tak dále. Jakože mě něčem ty knihy toho Eduarda Louis přijdou třeba v kontrastu s tím, jak o tom píše ten Didier Eribon, že jo, tak on je jako víc sociologický, do toho víc znáš nějakou tu teorii a tak dále, takže tam bych jako ještě pochopila, že je obtížný tu knihu třeba jako pochopit v těch jejich intencích, ale ten Eduard Louis, mně přijde, že už jako to nemůže být polopatečtější, jo? To políčení té třídy a toho všeho, co z toho života v tomhle prostředí jako plyne, jo? Ta homofobie, to domácí násilí, ten specifický jako konzervativní prostě postoj politický, což ale jako nebrání českému mediálnímu mainstreamu to interpretovat jako dojemný individuální příběh o hledání prostě cesty životem. Jo? Jako úplně fascinující, jakože já opravdu, to je jako kognitivní disonance, jakoby opravdu jako velká z mýho pohledu. A je to podle mě jako symptomatický vlastně pro tu jako českou vlastně debatu jako takovou. Zároveň mě třeba tady tyhle ty autobiografické příběhy těch lidí, kteří z těchto vrstev pochází, ale teda jako prostě osvojili si ten kulturní kapitál tak, aby to mohli nějak jako reflektovat, přijdou něčem jako jedna z nadějných cest, jak tohle tematizovat. Jo? Myslím, že se to ukazuje jak v tom francouzském prostředí, právě tady na těch už zmíněných dvou spisovatelích, tak ale třeba je celá řada jako lidí v tom německém mluvícím prostředí, který přesně takhle k tomu přistupují. Christian Baron, den mám Zeiner Klasse, prostě tady tyhle jako lidi, kteří se z té jako třídy vymanili, ale jak říkám, osvojili se ty schopnosti to jako popsat, to prostředí, z kterého pochází a čím se vyznačuje a prostě k tomu přistupovat to třeba nějak analyticky. To mi jako přijde, že je nějaký nástroj, ale zároveň vlastně zatím jako na té české scéně nevidím nikoho, kdo by se toho ujal. Jo? To znamená, my podle mě jako čekáme na nějakého českého Eduarda Louise, který toho co udělá. Myslím si, že by to bylo velmi
velmi užitečný. A druhá věc, kterou jsem chtěla říct, a nechci do toho úplně zabředávat, tak je samozřejmě, bychom mohli jako debatovat tady o seriálu Most. Že? No, my jsme tady už některýma jako v místnosti svedli různý, jako by o tom, že celá vyhrocení jako střety o té interpretaci. Jako já třeba patřím těm lidem, kterým to fakt jako nepřišlo podařený, no. Jakože mně přijde, že ty jako sociální dynamiky, tak jak tam byly jako ukazovaný, tak vlastně jako neodpovídají tomu, jak víme, že ta společnost funguje, a sloužilo to spíš nějaký jako exotizaci, než, ale jako chápu, že je tady ten přístup, jako který říká, no tak ale aspoň tady bylo něco, co ukázalo, že tady jsou i jiné vrstvy a tak dále, a mně to potom jako v tom provedení opravdu nepřišlo šťastný, ale nemusíme to zavřívat, jenom jsem chtěla vzpomenout, ale tím, že zavřívat, ale chtěla jsem teda vzpomenout, že tady byl jako tenhle počin, který pro mě jako spíš vyznívá rozpačitě než cokoliv jiný. Zejména teda to srovnání, já jsem bohužel v té době, kdy to vyšlo, tak měla jakoby ten problém, že se to načetla toho Louie. Takže já jsem to pak měla tady ten kontrast, a tím možná byl daná jako můj přísný odsudek k činnosti. Moc můžeme komentovat, ale nechtěla bych, aby se to úplně svedlo tady na tu kulturní reprezentaci, tak jestli to pojednáte stručně, řeknete názor na Most. No, já jsem toho trošku plnej, protože jsem zřejmě jediný, kdo na to kouká až teď. Každopádně, když jsem se přestěhoval před 4 lety na vesnici, tak tohle byl seriál, o kterém se tam ale všichni bavili. Zároveň to byla asi jediná věc, u které jsem se za dlouhou dobu poslední setkal, kde z prostředí, kterého jsem v Praze vyšel, o něm mluvilo úplně jako ne stejným způsobem, ani ne se stejným vyhodnocením, ale obě ty skupiny posledovaly. A to se vlastně rozhodně nepovedlo Eduardu Luizovi, žádnou jeho knihou. Teď nemyslím u nás, ale ani ve Francii ne. A ani těma divadlama, které se teď jako těm divákům vlastně servíruje, že jich jsou poměrně navštěvovaný. Ale tohle si myslím, že vlastně je jako obrovský úspěch toho seriálu vůbec to, že se zobrazili, že se ty lidi vůbec zobrazili, že se dostal Most jako do televize, v jiné souvislosti než s Hánovem a s neustále se hýbajícím kostelem. Jak tomu ten režisér, že v té věci vlastně, myslím si, směrem, který stojí za to sledovat, je natočil film, který už daleka nemá takovou pozornost, ani nemá takovou stovalnost chyby, a je o vlastně člověku, který se na vesnici seznámí s holkou, který neví, že předtím točila porno. Teď se to jako vyřeší, to je téma, který se vlastně do mediálního mainstreamu, přitom se týká velmi často dělnické třídy samozřejmě, se vlastně do něj velmi málo kdy dostane. Čili ten režisér teď má pokračování, mnohem méně populární už, ale vlastně ve stejném duchu sociální skupiny, o kterou se zajímá. Já jsem to neviděla, protože jsem to pro sebe vyhodnotila, že by mě to rozčililo, takže necítím se pohodlně teď o tom diskutovat, ale chtěla jsem se vrátit k vědě jedné, kterou řekla Luba, si myslím, co se stalo s dělnickou třídou. A poučit se ze své předchozí otázky, kterou se mě zdá, že jsem položila hrozně moc slov, to vždycky říkám studentům, že to není dobrý, když ta otázka hrozně dlouhá, v tom si člověk ztratí, tak teď chci to napravit krátkostí. Jako kdo je dnes dělník vlastně, jestli se ta kategorie nějak mění, zužuje, rozšiřuje, kdo do ní spadá, nebo jestli ji nahrazuje jiný pojmenování taky třeba. Myslím, že ta odpověď na tu otázku pro mě bude asi spočívat v tom, že si zodpovím otázku, jako kdo ten dělník byl. A z mého pohledu vlastně jako ten termín dělník je vlastně nie je to deskriptivní sociologický pojem nutně, ktorý popisuje jako nejaký jako typ práce, alebo človek, ktorý presne jako vykonáva tých 30% ľudí, ako ktorých tu ukazoval Matej Stropnický, ktorí pracujú vlastne v priemysle. Ale ten termín dělník si myslím, že označoval zároveň aj nejakú pozitívne, potom zase negatívne vlastne ako chápanú identitu. Ako pozitívne v tom zmysle, že toto bola vlastne ako nejaká trieda ľudí,
ten priemyslový proletariát, vlastne, ktorý stál na čele nejakého ako boja pracujúcich za lepšie pracovné podmienky, kratší pracovný čas a tak ďalej od konca 19. storočia. To myslím, že bol delník a vlastne celá tá história toho termínu ako, alebo toho pojmu delník je ako v tom pomenovaní z môjho pohľadu alebo v tej jeho ambivalencii je obsiahnutá. A myslím, že tá ambivalencia proste, a to prečo máme problém hovoriť o delníctve alebo teda o triede pracujúcich, je určite vlastne to nadužívanie alebo nejaká ako formálne využívanie toho termínu za štátneho socializmu. Myslím, že vlastne toto je asi to, k čomu sa akékoľvek proste ďalšie používanie toho pojmu vôbec môže vzťahovať. Jako ja za tým termínom naozaj vidím hodne, ak niekto o sebe povie, že delník nebo delnice, chcem vlastne, aby to nebol, aby to nebola vlastne ten typ toho označenia, tu som skončila, v vodokách na nič iné nemám. Myslím si, že to ani nezodpovedá tomu obrazu alebo tej realite ako mnohých pracujúcich v spracovateľskom priemysle, z ktorých niektorí, ktorí pracujú v tých firmách na konci vlastne toho výrobného procesu v automobilovom priemysle, majú aj relatívne ako slušné, mzdy. Takže vlastne z môjho pohľadu vlastne ako dielnictví by som fakt vnímala, alebo pojem dielník by som viacej vnímala ako nejaké politické sebaoznačenie. Vlastne chcela by som ho viacej vnímať ako nejaké ako politické sebaoznačenie, rovnako tak, ako by som vlastne chcela vnímať pojem dielnická trída alebo trieda pracujúcich, nie ako zase deskriptívny sociologický termín, ale ako politický termín. Súhlasíte ostatní tady s tímhle videním, nebo byste ho rozšířili, revidovali jiným směrem? No, jako mě vlastně to někdy přijde takový, nebo přijde mi, že by stálo za to někdy argumentovat i jako velmi banálně. To znamená říct si, že jako jsou tady velmi rozsáhlé vrstvy lidí, kteří se živí primárně či výhradně prací. A to jsou jakoby pracující. Spíš pracující teda než dělníci, ale jako z toho titulu to jsou lidi, kteří jakoby přinejmenším to gro těch zájmů mají v principu stejný, že jo? To jsou jako to zájem na dobrém ohodnocení, dobrých pracovních podmínkách. V podstatě jako trochu nezávisle na tom, jestli pracují za 20 jako uklízečka, anebo jestli pracují za 80 jako lékař, jo? Jako tady v tom nejhrubším vlastně rozlišení. Protože to jsou zároveň lidi, kteří mají jako zájem na dostupném bydlení, na kvalitních veřejných službách, protože ani za těch 80 jako spoustu věcí si nezaplatíte jako soukromně. Že jo? Chápu ale zároveň, že tady tenhle jako velmi hrubý rastr, který by mi ale přišlo, že by bylo docela jako dobrý politicky používat jako častěji. Jsme se bavili, že v tom minulém bloku o jako hledání nějakého společného zájmu, tak tohle mi jako přijde, že stojí za to akcentovat. Zároveň je mi jako jasný, že to je příliš hrubý rastr. Že jo? Myslím si, že jako v českém prostředí nám do toho hází vedle zejména otázka bydlení, protože tím, že máme tak velký podíl vlastně vlastnického bydlení, tak ty lidi, kteří se sice primárně živí prací, ale bydlí ve vlastním, tak najednou jakoby ten společný zájem třeba na tom, aby se jako snižovala rychlost zdražování jakoby toho vlastnického bydlení, u nich prostě není, že jo? Protože to jsou lidi, kteří z toho profitují, že to bydlení zdražuje. A takovýho příkladu bychom jako v tom spektru těch pracujících mohli najít jako spoustu. Jo? Jsou lidi, kteří vyvinout třeba zájem na nějakém jako soukromém školství a tak dále. Furt mi ale vlastně přijde, že jako nějaká ta slorka tam je a to, že jsou to prostě lidi, kteří se primárně živí tou prací, nejsou to jako rentiéři, nejsou to, no. Prostě tady bych vlastně viděla ten jako rozdíl, jako pracující versus lidi, kteří jako velkou část svého příjmu nebo podstatnou část svého příjmu generují nějak jinak než prací. No, když to tak poslouchám, tak mě vlastně napadá, jestli tím pojedem dělník aspirovat na označení prostě obecně nějakých pracovně právních vztahů, anebo jestli naopak ho nezúžit ve smyslu, jak byl myšlený, že ho, nebo možná jak ho používal Marx,
protože často taky to spojujeme s proletariátem, v případě, kde je dělník, tam se vyskytuje pojem auperizace, chudoba, vykořisťování a tedy. Tak jestli ho fakt neočistit ten termín, anebo nevymyslet nějaký jiný, třeba prekariát, používat ho pro označení problematických pracovních pozic. Protože naopak, když pak začneme říkat dělník každému, kdo se živí prací, tak další otázka bude, a co to práce je, jako jiný nepracují, nebo co OSVČ a tak dál. A to už je tak široký, že potom vlastně boj za práva dělníků bude co? Prostě nevím. Italy? No, se začuje sám sobě kapitalistou. Vyjevili jsme s tím dotazy z publika, komentáře, postřehy, nápady. Recenze mostu. A jo, je tam vzadu. Já mám vlastně takovou triviální otázku. Když máme jako 30% jako dělníků, tak vlastně jako přirozená otázka je, co jim ten systém dává, že vlastně nevidíme hořet tady továrny a nevidíme jako gilotiny na ulicích. Tak vlastně, co z toho má ten dělník, že má prostě ten hřbet prolomený? Tady Kateřina Nedbálková psala, že prostě čím víc si napracují, tím mají víc peněz nějakým způsobem a nějakým způsobem hrdost na značku Baťa. Ale vlastně co on the average, prostě ten dělník z toho má, že je vykořisťovaný. A jakože proč není prostě přirozené se jako prostě zničit věci. Zničit věci. No tak ona je otázka, jestli je to 30% dělníků, jak si je představujeme, že stojí v pásu, no? To jsou dány, zařizovači, CNC, no, nebo všechny možné profese, to je zaměstnaní v průmyslu, ne? Ano, to jsou průmysloví zaměstnanci, včetně agenturních, taková, jo. Ale tak v průmyslu je třeba někdo, kdo testuje software zaměstnaný v průmyslu, jako v IT průmyslu? Bych se musel pár do té metodiky přesněji, jako tam bylo to srovnání. Průmysl to nejsou dělníci všechno, že by tady bylo 30% dělníků, bylo, že nějak si je představím, že někde s lopatou na rameni nebo tak, tak to by pak bylo mnohem radikálnější, asi ta představa fakt jsou teda těch 30% lidí s takovou pozicí, jak třeba Kateřina popisuje v knížce, kdyby jich tady takových bylo 30%, co by dělali, že? Mně připadá nějak, že to není součástí, ale moc naší kultury různé, jako protestní a tak, násilí není. Je to zajímavé, jak se v tom liší různý země, že někde to je vidět, že ty demonstrace vypadají jiným způsobem a to se tady do toho taky promítá. Mně připadá, to je něco, co jsem já pojmenovala jako nějakou kulturu smíření, že ty lidi nějak si omlouvají tu svou mizernou pozici tím, že i když nějak to vidí, že to prostě nejde, vlastně je to fakt tristní, že v té továrně berou minimální mzdu 15 200 korun, ale protože bydlí v těch domech, který mají zděděný po rodičích a neplatí nájem ve velkém městě, který by to úplně vysál tohle, tak si můžou udržet ten pocit, že je to nějak jde a že je to aspoň dobrý, že je to práce jenom na jednu směnu, že neprojedou do té práce velký jízdy a omlouvají si to tady tím jiným způsobem, a aby si udrželi nějakou důstojnost. A plus ta kultura, jaká u nás je, že jsem jako moc, nejsme povzbuzovali, jsme kritizovali, ozývali se. Ty odbory dobře vytuší, že dobrá strategie je a v tom menším podniku vůbec se tomu nedivím, že je lepší se nějak domluvit, že je lepší s tou šéfkou si nějak rozumět. Když jsem to probírala pak s jednou právničkou, tak ona řekla, co může udělat ta vedoucí těch odborů u Bati, tam může vzít těch svých 50 odborářek a můžou tam chodit jako a křičet něco před Baťou, to je špatný. To by měly být ty větší odborové svazy, které řeknou, zda v tomhle odvětví by neměla jít pod tuhle částku a vyjednají to prostě za ně. Nemusí to dělat, řešit jako dílčí odbory u Bati a 50 paní se mobilizovat k něčemu, co stejně nemůžou zvrátit. Luba. Já bych skoro jako bezprostředně zareaguji vlastně jako na to, co si teraz povedala.
Mně to těž moc jako přijde nějaký jako způsob prenášení, alebo nějaký způsob představy o tom, ako odbory mají fungovat. Že vlastně jako odbory vlastně fungují jako expertné organizace, které mají právničky a právníků, které vlastně vědají kolektivu zmluvu bez samotné účasti pracujících. Hej, bez těch 50 paní, které vlastně jako stojí před bránou a vlastně spraví nějaký mediální poprask a podobně. Na Slovensku asi před rokem, jako v Beluši, která veluší vlastně jako v strojárskom závode, ktoré má prevažne vlastne ako ženskú pracovnú silu. Práve takto vlastne ako ženy začali, išli do stávkovej pohotovosti a teda aj s pomocou šikovných ako organizátorov zo slovenského kozu vlastne si vyjednali ako inú kolektívnu zmluvu, lepšiu kolektívnu zmluvu na tej podnikovej úrovni. Takže ako v poriadku, áno, kolektívne zmluvy sa majú vyjednávať aj na úrovni vlastne ako sektorovej, ale kolektívne zmluvy si myslím, že sa proste môžu vyjednávať a zlepšovať môžu pracovné podmienky aj na samotnom pracovisku. A vlastne ten involvement, to zapojenie vlastne ako samotných pracujúcich do obhajoby svojich práv, mne osobne vlastne ako príde úplne zásadné. To bola tá bezprostredná reakcia a vlastne tá druhá reakcia je teda na tú otázku, ktorá bola položená, že prečo teda ľudia, ak som to správne pochopila, že teda prečo ľudia vlastne ako keby nespalia tú továren do tla, alebo možno ako keby nezmenia zamestnanie. No myslím, že tá otázka vlastne ako predpokladá niečo, čo v zásade ako kapitalizmus neumožňuje. Vlastne ako neumožňuje nejaké zásadné vystúpenie z toho, čo vlastne povedala Kateřina, ako zadefinovala pracujúcich. Vlastne neumožňuje nejaké zásadné vystúpenie ako z námezného vzťahu. Jako, proste sme v námeznom vzťahu. Jediný náš spôsob toho, ako si zabezpečiť ako prostriedky pre naše živobytie, je jednoducho ako vstúpiť, podpísať pracovnú zmluvu, dohodu o pracovnej činnosti, zmluvu proste švarcsystémovú. Takže odpovedou vlastne ako na to, prečo ľudia robia, no pretože proste potrebujú pracovať za mzdu, hej, pretože toto je jediná možnosť vlastne, ako môžu pracovať, ako pracujú za mzdu. A druhá vec možno, a tam vlastne sa asi ukáže to, že vlastne prichádzam z prostredia feministickej kritiky a nejaké ako genderovej štúdii, je napríklad to, keď sa skúmajú vlastne väčšinou keď sa hovorí o slaďovaní rodinného, pracovného, súkromného života, tak sa skúma táto problematika na príkladoch vlastne veľkých korporátnych firiem. Veľmi zaujímavé bolo pre mňa vlastne čítať zahraničné štúdie, ktoré sa venovali práve ako úvaha o tom slaďovaní u predovšetkým žien na feminizovaných nízkoplatených povolaniach, kde sa vlastne ukazovalo to, že pre ženy, ako tie ženy proste, presne, že si odmakajú tých svojich, nie 8 hodín, ale proste ďalšie nadčasy, alebo prípadne vlastne ako ďalšiu prácu, odmakajú si vlastne tú prácu v tom platenom zamestnaní, ale zároveň pre ne je absolútne extrémnou hodnotou rodina. Vlastne tá realizácia, respektíve, jednoducho práca, netvrdím, že sa berie ako nutné zlo, ale pokiaľ tam dochádza vlastne k nejakým ako problémom, nejakom zneužívaniu vlastne pracujúcich a tak podobne. Berie sa to ako niečo, ok, dostávam za to zaplatené, mám tu tú mzdu, ale to, čo vlastne ako tvorí môj život, sa nedieje tam, nedieje sa v tej práci, vlastne deje sa v tej rodine. Pracujem proste preto, aby som dajme tomu mohla kúpiť darček pre svoje vnúča a tak ďalej. Takže myslím si, že aj to je vlastne jeden z takých ako keby mechanizmov, znie to nepekne, ale vlastne ako je to jedna z takých kompenzácií, ako postaviť vlastne voči tomu, predovšetkým asi v prípade žien, zmysel v rodine. Možná mne napadá k tomu, že jestli je něco ešte mým půl v sociologii, než mluvit o třídě, tak je to o dělnické rodině. No? Dělnická rodina. A mimochodem teda v jedné statistice jsme taky skoro nejlepší na světě, tam se střídáme třeba s Belgií a pobaltskými republikami a to je rozvodovost. To, co řeknu, to bude takové rozdílnosti jako pohledu a se mi velmi moc líbilo to, co jsem slyšela od Muby, protože jak myslím sama pro sebe, já nejsem nějaká odbornice. O té dělnické třídě to cítím, že to je nějaká to
co my používáme, to je nějaká fluidní a taková intuitivní definice, ale že v té definici se zavírá ten problém, který máme, který možná jako týká se víc ne těch tří, ale těch form zaměstnání. Tak jak já jsem zrovnávala například situace v Polsku, v Německu, v Česku, no to těch form zaměstnání už je tolik, že člověk může se zbláznit. To, jak jsem dívala například na české DPPčka, no to pro mě to bylo jako něco speciálního, co nikde jsem tego nie viděla. Ale to DPPčka jak DPPčka, ale ten outsourcing, te agentury, o których dneska już taki było mówić, że no, ale ja myślę, że to się jeszcze mnoży, że można, że my obecnie wiemy jeszcze, jakie mogą być te formy i co nas oczekawa. Także myślę, że ta nasza jakby to skuszeność z trzidu, że to się będzie być smerowane na to, że będziemy żyć od trzida tylko o niejakich formach zamestnanych. Nie wiem, to jest opaska, jak to widzicie. Myslím, že tady došlo k takovému bypassu toho pracovního práva skrze to, že se prostě kontinuálně zmenšuje a zmenšuje počet těch jako kmenových zaměstnanců, na který jsou navázány odbory a ty benefity, které s tím souvisejí a vyjednávání o pracovních smlouvách a tak dále. Od roku 80 do roku 2020 se na západě, to je z EU a USA, vlastně snížila odborová organizovanost 20-7% v průměru. Čili a teď je to zhruba 2:1, jsou to zaměstnanci veřejného sektoru versus soukromého, jo? Čili v tom soukromém sektoru je ta organizovanost ještě menší. To je jeden faktor, který zase přispívá k té spirále mlčení, že by to také používá sociologický koncept. Protože se jako ta nepřítomnost toho hovoru, vedete si to takto přirovnejme k autování gayů. Nebude-li ve společnosti vůbec žádná diskuze o téhle oblasti, o tomhle tématu, no tak to jako bude obtížnější pro ty lidi se logicky ozvat a nějakým způsobem to sami začít tematizovat, protože to budou vnímat jako svůj vlastní problém a ne problém, který se týká více lidí ve společnosti a budou se, někdo se o tom může být stydět, někdo prostě jenom nebude chtít vypadat jako že fňuká, jakože si vymáhá něco, co vlastně, na co možná nemá ani právo, nebo si tím není jisté, jestli na to má právo. Jo. Čili pokud vlastně ta nepřítomnost v té veřejné debatě, proto já jsem taky občas provokativně říkal, pojďme teď řešit méně otázky gayů a víc otázky těch lidí v těch továrnách, protože možná, že se tím dosáhne určitýho vyrovnaného, jasný, pár lidí si vezmá, ale protože se to do těch novin nevejde úplně všechno. A musí se tam jako pokusit se tam narvat aspoň ty věci, které jsou teď úplně vlastně umlčované a nepřítomné, jak jsem o tom mluvil už předtím. Tak to je ještě to, a pak je podle mě nějaký aspekt. Ta ekonomika má tendenci se představovat jako ekonomika spotřebitelů mnohem víc než jako ekonomika výrobců. To znamená, že se vlastně na vás furt hore všude valí, jo, někde jsou malým písmem napsané pracovní prostě příležitosti, ale ve skutečnosti to, co na vás od všude křičí, je kup si tohle, staň se prostě jako příjemcem. To znamená, ta práce, bez tematizace práce nelze tematizovat prostě pořádně pracovní podmínky, situaci těch zaměstnanců a tak dále. Spousta těch autorů podle mě k tomu přispěla taky velký tlak liberálů na flexibilizaci pracovních podmínek, pracovních úvazků, těle těch věcí, některý zaštítěný třeba něčím jako v dobrém slova smyslu, slaďování pracovního života. Někdy ale, respektive strašně se tam jako spojily zájmy těch zaměstnavatelů s dílčíma zájmama některých skupin, jako třeba matky u mateřských dovolený. Ale najednou to rozbouralo to pracovní právo všem, jo? Nebo ten ani flexibility prostě v tom, to zdaleka se nemůže vyrovnat. To, tam si myslím, že je právě příčina i toho, proč ty lidi vlastně nevstupují do těch odborů, proč neznají vlastně, tím se setkávali opakovaně, ty lidi vlastně neznají to pracovní právo, nevědí, jako, nikdo je o tom nepoučuje, nikde se o tom nediskutuje,
A já to říkám znovu na závěr, změnit zákoník práce, nebo vůbec o něm jako diskutovat o nějakých změnách toho, jak třeba začlenit ten prekariát do toho proletariátu, na který se ten zákoník práce vlastně vztahuje mnohem víc. Taková diskuze neprobíhá, je nemožná. Kdo ji nastolí, vystavuje se riziku, že ty podmínky zhorší těm kmenovým zaměstnancům, protože ta většina politická bude chtít redukovat ty práva, které jsou, a ne rozšířit prostě o skupiny, které se dosud netýkají. Můžu ještě taky zareagovat třema poznámkami na tu otázku, která byla nastolena. Já jednak, mě by mě vlastně přišlo důležitý, a jsem si vědoma toho, že možná v tom úvodním příspěvku jsem jako úplně nepodařilo vystavit ten argumentační oblouk, tak doufám, že se mi to jako podaří při téhle příležitosti. Mně přijde, že jako je to opravdu, je to vlastně něčím jako hrozně banální, už jsme se to dotkli v tom oblouku, teď to naťuknul Matěj, jako je to opravdu otázka nějaké jako diskurzivní hegemonie, jo, jako my prostě jako lidi přemýšlíme jako ve vyprávění, či jo, v příbězích, a když je nějaký příběh dominantní, tak ho prostě se internalizují všichni, ačkoliv může odporovat jejich životní zkušenosti, jejich zájmům a tak dále. Je prostě dominantní, říkají ho všichni, tak já ho převezmu. A to mi vlastně přijde, že se jako velmi dobře ukázalo v té naší studii. Jo? My jsme tam identifikovali ty pozitivní. Já jsem se snažila říct, že to jsou lidi, kteří jsou v těch mocenských pozicích. Že jo? To jsou to lidi v těch médiích, to je ta politická vrstva, ale i jako mnoho těch dalších lidí v těch mocenských pozicích, kteří mají ten přístup k tomu, ten příběh o té společnosti vytvářet. Že jo? A oni razí ten příběh, všechno je v pořádku, směřujeme dobrým směrem, problémy nejsou. Jo? A pak tady máme ten zbytek těch lidí, kteří i jako nakrásně můžou se snažit artikulovat něco jiného, ale okamžitě jsou jako umlčený s tím, že to není legitimní, to, co říkají. Protože to je dezinterpretovaný, protože to je delegitimizovaný. Takže to je podle mě jako jeden důvod, proč je hrozně těžký proti tomu se nějak jako vzepřít. Druhá, spíš jenom takový jako postřeh, který jsem chtěla k lepšímu, je ten projekt tý minimální důstojný mzdy. Já nevím, jestli jste o tom jako všichni slyšeli, ale v zásadě je to nějaký pokus snažit se vypočítat, kolik by člověk musel v současné české společnosti vydělávat peněz, aby mu to stačilo na to pokrýt nějaký základní materiální standard, ale jako důstojný. Jo? To znamená, počítáme tam s nějakým jako kroužkem pro dítě, počítáme tam s týdenní tuzemskou dovolenou, jo? Opravdu to jako není žádný luxus. No a dostáváme se na čísla jako aktuálně s tou inflací v Praze na 40 000 hrubýho, že jo? Což prostě je jakoby nad mzdovým mediánem. No ale proč to říkám, není ani jako tady ta obsahová stránka té věci, spíš jako já celou dobu, co to děláme, přemýšlím nad tím, někdy je mi to až jako trapný to prezentovat, jak jako očividný to přece je. Jo, jako potřebujeme my opravdu platformu 30 sociologů a ekonomů, kteří jako přijdou a řeknou, že za českou minimální mzdu se nedá žít. Jo, že jako někdy se přijdu úplně jako nepatřičně, že jako prostě chodím s těma médiama a říkám tyhle věci. A samozřejmě je symptomatický, že jako od té doby, co jsme to vyvinuli, to nikdo nerozporoval. Jako nikdo, prostě se za 3 roky nenašel někdo, kdo by řekl, no to není pravda. Protože všichni ví, že to je pravda. Jo, ale jakoby, a samozřejmě, že začínáme mít jako ty příběhy toho, kdy to nějakým lidem jako pomohlo v tom jako legitimizovat ten svůj jako pocit, že přece není všechno v pořádku. Jo, to znamená, my jsme jako v té absurdní situaci, že potřebujeme takovýhle jako nástroj, aby to těm lidem jako pomohlo opravdu se, aby oni se mohli o něco opřít a jo, a jako vstoupit do nějakého třeba pracovního boje a tak dále. Takže to mi přijde, jakoby, ne, jako nepřestává mě to fascinovat. A poslední věc, kterou jsem chtěla říct, je, že mi přijde, že je potřeba si jakoby přiznat, že to, jak jsou vystavěny český odbory, teď spíš jako opravdu z hlediska té formální struktury, je úplně nejméně výhodný a nejméně dává jim to jako nejmenší moc ze všech mocenských uspořádání, jak se jako, jak odbory můžou fungovat. Že? Protože u nás ta odborová organizovanost je postavená na tom, že se najdou jakoby 3 odvážní prostě v té firmě, který ty odbory založí a potom budou vyjednávat s tím managementem, kde to, že jako tahají za kratší provaz, je
jako úplně očividný, že jo? Že v okamžiku, kdy na vás nastoupí management prostě s profesionálníma právníkama, tak co si jako právní lekci vyjednáte? Jo, jakože a zároveň to není žádný jako přírodní zákon, že jo? Že třeba v Německu prostě odbory fungují jako na sektorový úrovni. To znamená, tam není potřeba, aby se našli tři lidi v tom podniku a vyjednávali s managementem. Tam je prostě IG Metall s 2 miliony zaměstnanců, který vyjednávají s těma zaměstnavatelskýma svazama o podmínkách prostě platových v celém tom svazu. Jo, to znamená, jako ještě v těch českých podmínkách mi přijde jako opravdu ta bariéra toho se začít jako touhle cestou za něco prát v tom podniku fakt enormně vysoká a myslím si, že jako je s tím potřeba něco dělat. Jo, že ty odbory musí od téhle struktuře, ona je jako nějak historicky daná a tak dále, ale je to fakt jako to nejméně výhodné, jak ty odbory můžeme mít uspořádaný a musí tam začít dojít k nějaké jako centralizaci a to je k tomu tlačení na to, aby se o tom vyjednávalo na vyšší než tý podnikový úrovni, protože jinak to bude vždycky hrozně, jako, hrozně náročný a v podstatě, jako nechci říkat bezvýchodný, ale jako ta páka je tam prostě strašně malá. Já jsem možná taky chtěla reagovat na tu otázku, proč teda všechno nehoří. A bude to, ta odpověď bude úplně banální, ale mě to tam pořád jako naskakuje. Jakože to, co jsem vnímala v těch zaměstnáních, kdy jsem byla, tak přece jenom je tam prostě ten strach. A já si nemyslím, že to je jako, jak to říct, faktor, který se dá jen jako jsme ze stolu. A strach, ale třeba s ohledem na nějakou stabilitu, samozřejmě tomu jako úplně rozumím, ale vůbec ta představa, že by měli jít a ohrozit vlastně jako sami sebe tam jako v té chvíli třeba v tom duši nebyla jako pro ně vůbec jako reálná, že jo? Ale to samé se děje třeba nebo dělo klidně i jako na jiných místech, třeba konkrétně jako v té pirátské straně, jakože je tam furt přijde, jako je to individuální věc možná, ale není, protože jako nasedáte na to, jak fungují ty odbory samozřejmě, ale ten strach tam prostě vždycky nějak jako dominuje, převládne a to si myslím, že brání vlastně v čemkoliv. Díky moc. Já jsem Ela, chtěla jsem moc poděkovat za tenhle ten hezký panel, taky špatný dny teď a udělala mi to z hezký život, tak ale mimo výhodčí a to je skvělé. Já jsem si vlastně uvědomila, že jsme tady v tom displeji a že tady máme panel nějaký etablovaný levice, by se možná dalo říct, nebo nějakou jako intelektuální elitu. Já sama jsem ze střední třídy a jsem jako vzdělaná a tak jsem chtěla spíš možná i trochu na vás, na Kateřinu, s nějakou jako diskurzivní třeba hegemonii a tak a víc přemýšlet nad tím, nebo jak vy třeba přemýšlíte o tom, jak pracujete s tou vlastně jako komplexitou jako reprodukce toho třídního systému. Mě možná napadá, jestli můžu odpověď, ale ona je teda trošku jako oklikou, ale já jsem nad tím vlastně teď přemýšlela vlastně s ohledem nějakou jako reprezentaci nebo zastoupení lidí z dělnických profesí právě v té politice a tak trošku mi to připomíná vlastně jako nějaký debaty o zastoupení žen v politice a občas jako, že jsou takový ty řeči, no ono nám to tak vyšlo, že tam žádná ta žena není, tak se nám teď přesně povedlo si navolit kandidátku, kde není nikdo, jako kdo by prezentoval nějakou dělnickou třídu, ale i když jsem to jako žena vnímala, že ta odpověď je vlastně jako úplně pitomá, tak teďka najednou zjišťuju, jo, jako předtím jsem těm bariérám čelila já a teď je vlastně jako sama pomáhám jako vlastně vytvářet, protože ta kandidátka se jen tak nestala, jako tam jsme museli něco jako, že jo, aktivně udělat a neopak, nebo naopak něco aktivně neudělat, takže jako jo. Pardon, končím. Já se nemusíte omlouvat za to, že mluvíte, to je moc dobrý a jsem viděla váš dotaz, bych vám dala slovo za chvíli, ale souvisí to s otázkou teda možná, kdo jsme předtím mluvili, kdo je dělník a pak kdo má o dělnictví a dělnicích mluvit a je zastupovat. A já jsem v souvislosti s tou svou knížkou zaznamenávala na Facebooku různé reakce, bože můj, že oni tam operují někdy tím titulem vím, takže docentka si šla chvíli se mnou do továrny, co tak může o tom vědět. A
pak i v souvislosti s tou debatou dnešní, že někteří psali na Facebooku, že to bude zajímavá debata, intelektuálové budou mluvit o tom, jací jsou dělníci. A tak to vznáším jako téma k diskuzi, kdo by měl o dělnicích mluvit hlavně, kde, na jakých platformách, koho je hodně slyšet, koho naopak není slyšet a chtěli bychom ho víc slyšet k tomuhle tématu mluvit. Člověk v politice, obzvlášť, ale v novinách taky, jo. Kdyby mohl člověk mluvit jenom o tom, co sám detailně prožil, nebo co zakouší sám na sobě, tak se přece strašně dramaticky zúží to, co se vůbec může nastolit. Čili, dobře, jak já třeba zase ten příklad, mně se zdálo jako, řekněme, legitimační pro nastolení toho tématu ve veřejném prostoru v tom loňském létě na téma těch pracovních podmínek to, že člověk vidí, jak probíhá ta kontrola, že byl na nějakým tom pracovišti tam, že jsme mluvili pokoutně, tajně, protizákonně, nepochybně s některýma těma zaměstnancema chvilku, že jsme se setkali s odborovýma organizacema tam, kde to bylo možné, že jsme se účastnili toho, jsme mluvili se zaměstnancema těch inspektorátů, což mimochodem bylo zajímavé, to už je jako samozřejmě subtéma v celé té věci, protože spousta těch inspektorů, když jsme se jich například ptali na tom, co si myslí, že by se mělo zlepšit, tak byla informace, že měla by být větší přísnost na ty zaměstnance, což bylo pro mě trošku šokující, teda, jako, ale zase, kdyby tam nejel a neptali jsme se jich, tak jsme to nezjistili. Tak jako paní Nedbalková šla prostě do fabriky na nějakou dobu, jakoby si to vyzkoušela, tak jsme aspoň takhle tím strávili, nevím, 2 měsíce v médiích, z toho samozřejmě byl zlomek. A díky tomu můžu, díky tomu jsem potom mohl v médiích částečně zprostředkovávat nějakou formu autentického zážitku, byť časově samozřejmě omezeného a s omezenou znalostí, ale opřít to o nějaký, řekněme, aspoň příběh nebo něco takového. Čili přijde mi, že tenhle ten prvek je tam asi nutný, protože nejde mluvit jenom o tom, že jsem minulý týden četl jednu knížku a tam se psalo tohle, bylo to zajímavé a říkal to tenhle autora, proto to tak je. Protože to prostě úplně nefunguje, byť samozřejmě ta jako literatura umožňuje, aby si to člověk zarámoval do nějakého hlubšího teoretického kontextu, anebo objevoval úplně objevený. Já jsem chtěl ještě odpovědět možná trochu na tu otázku, proč teda hoří ty továrny. Myslím si, že chtě nechtě těch 30% lidí, co pracují v průmyslu, patří k těm spokojnějším mezi českými zaměstnanci a pracujícími, protože jim to dává velkou míru stability a pravidelnost toho příjmu. A byť ty podmínky třeba nejsou dobrý a rozhodně si dovedu představit tu paniku mezi zaměstnanci, když tam přijde kontrola s médiama a s politikama, co to v ní vyvolalo za strach. Tak to jsem tak jako si snažil představit, co se děje v těch fabrikách, kam jste chodili na ty kontroly mezi zaměstnanci, protože se určitě báli, že to dopadne na ně hlavně, primárně spíš než na to zaměstnavatele v konečném důsledku. A druhá věc je, že lidi prostě mají hypotéky, aby z toho zaplatili to vlastní bydlení a jak normálně kdo hypotéku, tak prostě ty růžky nevystrčí, to prostě jako, to si každý tady může šáhnout do svědomí, kdo má hypotéku, jak by se asi cítil, jako, když vystoupí vůči svým zaměstnavateli, když to musí platit. Jako. A tady lidi mají jako velké hypotéky o sobě. Takže to je druhá věc. A pak teda úplně nesouhlasím s tím, k čemu to tady směřuje ta diskuze, že by měly ty odbory jako fungovat jako ten servis vyjednat za ty zaměstnance, nebo by měli být ti politici a političky, kteří se snesou jako z těch elit jako a začnou mluvit o těch problémech těch lidí konečně do těch médií a nebo přijdou do té továrny a prostě praští tam do stolu před tím manažerem a řeknou prostě, tak to nejde, prostě to nebude fungovat. Na to tedy nikdo nečeká a
myslím si, že když se o to někdo pokusí, tak se na tom vždycky vyláme zuby, protože narazí na tu hegemonii toho pravicového diskurzu, která je prostě nezlomná v těch médiích a v těch elitách. A proto jako alternativní řešení vlastně bych nabízel spíš to, že se dá využít to, co tady funguje. Jako, a funguje to možná na první pohled blbě, jako ten odborový systém, kterýho jsem komplicitní, protože pro ně pracuji. A není tak špatný, ve srovnání třeba z Kolumbii, kde prostě máme kolegy odborový organizátory, kteří si prostě ztratili, tam se někde nenašli. To se tady neděje. A nebo se Spojenýma státama, kde prostě ty odbory je tak složitý založit procedurálně, že to prostě není v lidských silách, jakoby to zvládnout většinou. A proto to dopadá často špatně. A u nás vlastně stačí tři lidi, ty podmínky jsou hrozně jako mírný, což je na jednu stranu dobře, něčím je to problém, ale dá se s tím dobře pracovat, je to hodně jako ohebný systém. A pokud se daří jako organizovat zaměstnance, mluvit s nima, být mezi nima, mít na to dostatek kapacity, což je nějak ta práce, kterou se stejně dělat my. A dá se ten systém ohnout tak, aby sloužil skutečně v zájmu těch lidí. I ten stávající, který máme, má prostě spoustu chyb. A jenom potřeba se tomu věnovat dostatečně dlouho, v dostatečným počtu lidí, s dostatečným finančním zabezpečením, což prostě musí zabezpečovat nějaké jako západní bodové centrály, nebo že ty český do toho ty peníze zatím netpou, ale myslím, že se to mění postupně, že narazí teďka brzo na to, že jim ubývá ta členská základna a že s tím musí něco dělat, že nemůžou žít jenom z majetku, který jim zůstal z ROH, ale že musí budovat tu členskou základnu. To myslím, že ten náhled se mění postupně, že dřív se myslelo, že jde možná dělat ty odbory i bez těch zaměstnanců, což je vlastně ten servisní model, jako vyjednáme za vás tady s expertníma, prostě právníkama, který si zaplatíme. Teď se to myslím jako právě obrací k tomu, musíme jít k těm lidem a dát jim hlas. No a ta moje otázka na vás je teda, co se musí stát v životě člověka, aby když je dělnicí, potkávám jich v té práci docela dost a občas mezi nima se vyskytne někdo, kdo má fakt silnou osobnost a jako potenciál pojmenovávat ty problémy a ten jazyk má vlastně po ruce, je to nějaká lídrině třeba odborová. A co se musí stát v životě člověka, aby vlastně se dostal do pozice jako mluvčí za ty ostatní, fakt jako tím lídrem lídrině, aby jako dokázal oslovit i ty elity vlastně, i ty média a dostal se třeba nějaké jako moci větší, něco měnit, jo. Že to začíná jako od školství přes to pracoviště, koho kde potká. Moje zkušenost je, že člověk se nestane odborářem, aniž by potkal někoho osobně, kdo je odborář nebo odborářka. A fungoval tak, že jako dá tu inspiraci a funguje právě jako lídr nebo lídrině. A čím silnější ten lídr nebo lídrině, tím víc lidí dokáže nakopnout k tomu, aby se přestali bát. Aby překonali ten strach. A tak ta otázka je, co se musí stát a jak vytvořit ty podmínky pro to, aby právě tyhle lidi se mohli realizovat a jako začít zase domluvit a nejenom čekat na spasitele v podobě Středuly Maláčovi nebo někoho, kdo se snese z bůhy a vyřeší problém, že nikdo taky není a nepřijde. Taky do rukou, tak já chci polemizovat s tím, že s tím se setkávali samozřejmě taky, že vlastně ta zájem, ta péče, ta jakoby pozornost na ty práva těch zaměstnanců, že to přece je ta agenda těch odborů a proč se do toho politici vůbec pletou, tak s tím teda vůbec nesouhlasím.
Protože jednak odbory se můžou pohybovat na tom pracovišti vlastně jenom v rámci stávající politiky, to je stávající legislativy. A politika přece nejdřív tu legislativu, jako ta musela někde původně vzniknout, stejně tak se může zlepšit zase znova především prostě v prostředí, kde se, kde se ta legislativa může měnit. No? Mně přijde, že tam, že, což nijak nebrání tomu, aby odboráři přestupovali do politiky, aby lidi vstupovali do odborů a třeba jakoby tímhle způsobem. A rozhodně bych to teda nenechával vlastně jenom v tomhletom úzkým ramku tohoto prostředí. No. Už nás trošku začíná tlačit čas. Viděla jsem Ondřeje Slačálka, že se hlásil, jenom máme, si myslím, ani ne 6 minut. Že v těch reakcích bych prosila vás o stručnost, ale čas máme, to nechci utínat nějak násilně. Tady se vlastně implicitně někde mezi Kateřinou a Václavem vytvořila jednová otázka, jestli se mi co dá z Německého do Kolumbii. Já myslím, že jako, tak se nás zasmálo jako, že z Kolumbii, ale myslím, že třeba polským prostředím intelektuálním, maďarským mnohem být otevřený tomu, že my se musíme velmi učit od globálního jihu. Že velká část věcí, které nás hrozně překvapily, třeba prekarizace práce, tak byly prostě nejdřív vyzkoušeny na globálním jihu. A vlastně i ten autoritářský obraz a hele další věci. Takže myslím si, že je důležitý se učit od globálního jihu a ten pohled na západ může být jako problematický, jak mi přijde hrozně důležitý to sem vnášet a jako říkat, tak je to jinak, ale zároveň, jak moc se můžeme naučit z toho německého modelu, pokud si uvědomíme, že vlastně on je produktem nějakých historicky velmi specifických okolností, to znamená jako Německo poražený ve válce, Evropa vidí, Evropa vyšený tím, co přesně bude dělat, dostalo prostor pro naši ekonomický a zároveň posledně dostalo prostor pro ekonomickou kolonizaci zemí kolem a v podstatě jako taky by se dalo argumentovat, že to jako celkem prekérní postavení českých odborů je trochu součást jako dobrýho postavení německých odborů, když to hodně vyhrotím, a že vlastně, když byly český odbory úspěšní, tak to bylo, nebo aspoň diskurzivně, tak vlastně nejvíc byly právě v tom, že tenhle rozdíl, tenhle nějaký nepoměr jako dokázali pomenovat. Jo, já na to možná rychle reaguju. Já samozřejmě všechno to, co říkáš, jako podepisuju a není to tak, že bych si toho nebyla vědomá. Já jsem ten příklad toho Německa neuvedla, protože bych si jako myslela, že bez dalšího tomu jako můžeme následovat. Já spíš tady tyhle jako příklady vnímám jako nějaké rozšíření jakoby toho poletý imaginace, jo? Nebo jak to mám říct. Já třeba jakoby taky v nějaké podobě školem odboráře a odborářky a tam je jako vidět, že oni častokrát mají za to, že ten náš systém jako je ten jediný možný, ačkoliv je vlastně v něčem jako nevýhodný, minimálně z hlediska té koncentrace té moci. Jo? Já zároveň i podepisuju to, co říkal ten Václav. Já si jako myslím, že tam musí být nějaká mobilizace odspoda, ale pokud jde jakoby čistě o tu moc při tom vyjednávání, tak je prostě i jako vědecky dokázáno, že čím je to centralizovanější, tak tím je ta moc větší. Jo? To ani jako není prostě rocket science, jo? To je jako zřejmý. Že jo? Takže já jsem to využila vlastně čistě spíš pro nějakou jako ilustraci toho, že ty systémy můžou být jiný a můžou být jako výhodnější, ale zároveň prostě podepisuji všechno, co říkáš a i mi přijde jako vlastně v té české debatě, jako čím dál tím víc triky tím Německem třeba argumentovat, protože jsem si vědoma toho, že to může z těch důvodů, o kterých jsi mluvil, spíš jako působit kontraproduktivně, takže to je podle mě přesně jako to dilema, který i v mnoha jiných věcech máme, jako jak se vztahovat k tomu západu, protože to samozřejmě něčím svádí k tomu ho uvádět neustále jako dobrou praxi, ale jako z dobrých důvodů se proti tomu může prostě i jakoby vznikat odpor. No. Čas je pryč skoro, ale já nechci to tímto úplně utnout. Ještě dát prostor pro něco, co byste pocitovali jako palčivý, co by mělo zaznít stručně.
na konci, což je těžký žádný, kdyby to mělo být poslední slovo, to vás nechci převalovat, nemusí to být, ale kdyby někdo jste měli pocit, že budete z toho neklidní, když ještě neřeknete, Luba se dvakrát hlásila, ale teď už to vzdala. Tak mě dovolte to uzavřít. A já bych poděkovala Kateřině Smejkalové, Evě Novákové, Lubě Kobové a Matěji Stropnickému za účast v tomto panelu, Petrovi Fučíkovi za spolumoderování, za vám všem, že jste tady byli vyspělí, že poskytl zázemí, všechno okolo a rozloučím se s vámi. Děkujem za pozornost.